Klára Valečková, ředitelka muzea v Jablonci nad Dobrá. Nisou, muzea skla a byt, který je. Je tady se mnou náš hlavní kurátor, pan doktor Nový. Dobrý den. A my jsme si vás dovolili takto oslovit, abychom společně, abychom vás seznámili a pak třeba společně probrali, co můžeme udělat pro to, aby se nám podařilo úspěšně nominovat ruční výrobu skla na reprezentativní seznam nemateriálního kulturního dědictví lidstva UNESCO. Možná někteří z vás vědí, že koncem loňského roku se podařilo tam zapsat do tohoto přesně seznamu tu tradiční výrobu foukaných skleněných ozdob perličkových v Ponikle. A vlastně začátkem letošního roku oslovila Francie naše ministerstvo kultury s návrhem, zda se přidáme ke společné nominaci 6 zemí, právě aby se nominovala ruční výroba skla na tento seznam také. Ty země jsou tedy Německo, Španělsko, Francie, Finsko, Maďarsko, nevím, jestli jsem na někoho nezapomněla, Španělsko, a my bychom teda byli vlastně sedmí, což je takové krásné čísilko kulaté. No a celý ten proces vlastně řídí za českou stranu nebo koordinuje paní Dita Limová z Ministerstva kultury z oddělení UNESCO. Tímto zdravím, dobrý den. A naším velkým expertem pro UNESCO a rádkyní je paní Eva Kumínková z Národního muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm. Taky moc zdravím. Já jim říkám odposledně, že jsou to takové naše andělky strážníčky, protože nás opravdu vodí za ručičku a my jim dodáváme to, co oni nás osloví, že by od nás potřebovali. Takže bych je tímto chtěla ocenit a poděkovat zatím. A teď bych si dovolila nejdřív vás upozornit, že celé toto setkání se nahrává, takže pokud nesouhlasíte s nahráváním, vypněte si zvuk, obraz, anebo se vypněte úplně, pokud byste nesouhlasili, ale to bychom velmi neradi. A pak bych chtěla říct, že jedno setkání online už jsme uskutečnili, bylo prioritně určené sklářům. Musíme říct, že nebyla účast úplně valná, ale s ohledem na to, jaký skláři jsou a jaký mají vztah k této technice, tak si myslím, že to zase nebylo až tak překvapivé. Na druhou stranu nás těší, že už máme vyplněných více než 30 dotazníků, takže že by nebyl ze strany sklářů zájem, to se určitě říct nedá a my předpokládáme, že bychom jim po skončení prázdnin udělali setkání naživo další. Teď bych si dovolila vás teda asi všechny postupně požádat, abyste se nám představili, protože ne všichni se známe. A potom bych dala tedy slovo kolegyním, nejprve paní Limové a potom paní Kumínkové, aby nám řekli vlastně, o čem to všechno je. Takže já nevím, jestli vás mám vyvolávat. Vidím tady pana Čiháka. Dobrý den, to jsem já. Já se teda přiznám, že jsem byl strašně překvapený, co mě to přišlo za odkaz. Úplně jsem zapomněl, že jste mě zvali, až když jste začala mluvit, tak jsem pochopil proč. Já jsem teda z kraje Vysočina, z destinační společnosti Vysočina Turism, a já jsem se předem omlouval z téhle zkusky, protože mi za chvilku končí jiná. Já jsem se úplně vyděsil, co kdo naplánoval a co jsem kde zazdil, takže už jsem si to vybavil. Já se teda rovnou omlouvám. My jsme možná jste mě přizvali, protože jsme na Vysočině loňském roce měli marketingové téma Vysočina sklářská, trošku pozvedli jsme to sklo do povědomí a jsme si samozřejmě vědomí a všude to říkáme, že jsme druhý nejlepší kraj po vašem Libereckém, Jablonském, takže nechceme vám nějak fušovat do toho a podporujeme vaši iniciativu, ale moc nevím, jak bych vám za sebe mohl být nápomocen a navíc mě za chviličku začíná jiné jednání, takže já se rovnou tímto odmlčím a není to proto, že bych nechtěl být nahráván, ale protože nemůžu, nebo jestli na mě máte nějaký dotaz se rovnou, teda než se odmlčím, ale asi ne, předpokládám. Nemáte mikrofon zaplý. Já se omlouvám.
Já bych chtěla říct, že my jsme vlastně samozřejmě ty vaše aktivity Vysočina Sklářská v loňském roce sledovali. Oni vlastně přišli i do letošního roku. Když jsme připravovali jako prvotní národní nominaci, tak jsme tam vlastně hodně aktivit z Vysočiny uváděli. I vlastně z té návrhu těch záchovných opatření zatím na té národní úrovni. A dokonce jedna z vašich kolegyň, na jejíž jméno si nevzpomenu, tak se mi tehdy někde na Facebooku našla nějaký příspěvek, že se tato nominace připravuje, ozvala se mi sama a v pátek jsme spolu mluvili ve Světle nad Sázavou na tom sklářském, na bruslickém Prima. sympóziu. Super. Takže určitě vaše kolegyně jsou v obraze a když se dneska rozloučíte, úplně se moc nestane, víte, co se děje, všechny prezentace budou zase na stránkách muzea. My už pomalu připravujeme tam úplně zvláštní odkaz na našich stránkách na ten zápis do UNESCO, ale ještě to chvilinku bude trvat, takže asi jenom na vysvětlení. Každopádně jsme Super. rádi, že jste se přihlásila, že o nás víte a my budeme vědět o vás. Tak jo, tak děkuju, mějte se hezky. Kolegyně Magdalena Svatoňová, to spíš pro ostatní určitě víte. My jsme vydali teďka aktuálně fotokatalog takový sklářský, to tomu jste se teda možná ve světle přímo dostala. A i protože příští rok má být nějaký Mezinárodní den skla, co jsem tak zaznamenal, takže budeme spolu nějak spolupracovat a v kontaktu i nadále. Takže se loučím, děkuju a mějte se hezky. Taky Naschledanou. děkujeme. Tak teď možná paní Limovou bych poprosila, jak vás mám vedle sebe na obrazovce. Dobrý den všem, moje jméno je Dita Limová a pracuji na Ministerstvu kultury, kde mám na starosti vztahy s mezinárodní organizací UNESCO v oblasti kultury. Jak určitě víte, UNESCO se zabývá ochranou kulturního dědictví ve všech jeho formách, tak veškeré záležitosti, které se týkají České republiky, jdou vlastně přes naše oddělení a tady s paní ředitelkou a s muzeem a s kolegy spolupracujeme na přípravě téhle nominace. Za chvíli vám o tom řeknu víc v prezentaci. Tak já zatím děkuji. Pak tu mám, svítí mi paní Klusáčková. Nevím, jestli nás slyší, vidí. Dobrý den, já vás zdravím, zdravím vás ze společnosti Preciosa Beauty, konkrétně z divize, která vyrábí křišťálové šperky a dekorace. A za nás bych pouze chtěla zmínit, že podporujeme a byli bychom rádi, kdyby se ten zápis povedl. Takže naši podporu máte. Tak my moc děkujeme. A teď Děkujeme. tady mám paní Kumínkovou. Kumínkovou. Dobrý den, všichni vás moc zdravím a moc ráda vás vidím. Já pracuji v Národním muzeu v přírodě, ale důvod, proč jsem v téhle té pracovní skupině, je, že jsem zapojená do práce Ministerstva kultury na úrovni naplňování úmluvy UNESCO o nemateriálním kulturním dědictví u nás, ať už na národní úrovni nebo na té mezinárodní, kdy s Ditou Limovou vlastně Českou republiku zastupujeme i v mezivládním výboru, na valném shromáždění a tak dále. A kromě toho jsem v minulosti několik cyklů hodnotila nominace do světových seznamů, takže ten proces znám i z toho druhého, z té druhé stránky toho hodnocení a z toho, co probíhá vlastně po tom, co se od nás ta nominace odešla, takže mým úkolem je vlastně tu nominaci psát za Českou republiku, tu českou část a vyjednávat s těmi ostatními státy, co bude obsahovat ve spolupráci s Muzeem skla a bižuterie. Oni jsou ten expertní odborný mozek a my jsme ten procedurální mozek s Ditou vlastně, který zná ty procesy. Já moc děkuju. Poprosím příště trošku víc nahlas. My jsme vás hodně špatně slyšeli, takže možná trochu blíž k mikrofonu. Ale jinak v pořádku, děkuju. Pak tady máme pana Tesaře, jestli mu můžu dát slovo. Dobrý den, rovněž vás zdravím. Já pracuji jako zástupce ředitele Střední umělecko průmyslové školy sklářské ve Valašském Meziříčí a na konferenci jsem se přihlásil, protože mě obecně zajímá všechno, co se děje v českém sklářství a samozřejmě takové aktivity, jako je snaha o zápis do seznamu UNESCO, rádi podpořím. Děkuju. Tak my vás taky vítáme do klubu
Děkujeme a poprosím pana Bohuslava Krasňana. O, pan Krasňan? Tak půjdeme zatím dál. Takže Marek Novák, srdečně vítám. Marku, můžete se představit? Dobrý den. Já zastupuji Asociaci sklářsko-keramického průmyslu, která dlouhodobě spolupracuje s muzeem a podporuje představenstvo a celá asociace aktivity muzea, včetně zápisu sklářství na seznam UNESCO. Tak moc děkuju a dávám slovo panu Kubáčovi. Prosím, zapněte si mikrofon. Už se slyšíme. Dobrý den. Jmenuji se Martin Kubáč, jsem ředitelem Střední školy řemesel a služeb v Jablonci nad Nisou. Naše škola je v podstatě nástupnickou organizací Jablonec Group. Měli jsme minulý rok výročí 65 let. Naši studenti vytvářejí jak bižuterii, tak foukají technický sklo. Máme tady unikátní obory, takže sklářství velice podporujeme a jsme rádi, že se můžeme jako účastnit těchto aktivit. Tak já děkuju, pan Kubáč a jeho škola je pro nás určitě jeden z hlavních garantů toho, že bude fungovat výchova řemesel nebo nových řemeslníků. Pak tu vidím pana Mergla, tak bych poprosila. Zapněte si mikrofon, my vás neslyšíme. Pane Mergl, prosím vás, mikrofon si zapněte. Já na tom pracuji, já jsem tady se snažil. A víc na hlas. Tak ještě víc. Jsem se tady snažil. Tak už. Se zeptám ostatních, jestli pana Mergla slyší. Já slyším, že mluví, ale neslyším, co říká. Tak já se pokusím blíž. Já jsem tady se snažil naznačit, že mám problém. Zkuste dát ruku pryč od té pusy a mluvit přímo na mikrofon. Děkuju. Paní ředitelko, já vás velice zdravím, děkuji za rady, ale problém je v tom, že já mám tady jaksi služební techniku a ten počítač, na který teď mluvím, jsem si dovolil ještě vzít svůj soukromý, protože na té služební bych se nepřihlásil asi vůbec, takže proto mírné problémy. Já zdravím Petra v pozadí a samozřejmě tady všechny ostatní. Já jsem vlastně jaksi kurátorem sbírek skla, keramiky a porcelánu v Uměleckoprůmyslovém muzeu v Praze a přiznám se, že se připojuji ze zvědavostí z jednoho prostého důvodu, protože nevím, zdali to všichni z vás ví, my jsme se s paní ředitelkou Helenou Koenigsmarkovou, která vás tímto také zdraví, ale bohužel se nezúčastní, protože je dneska služebně v Lipsku, tak jsme se vlastně v této aktivitě trochu snažili tady něco podnikat už v minulých letech. Já jsem dokonce byl na dvou sezeních, jedno bylo tady v německém Valcase a jedno bylo ve Frauenau. A vlastně ta iniciativa o zapsání vlastně tohoto procesu sklářského tady vlastně jako nehmotné tedy památky bylo iniciováno tedy německou stranou, která slibovala tedy, že se si v roce 2021 zasadí o nějaké další rozvoj. Účastnili se toho všichni ti, o nich jste, paní ředitelko, mluvila, nebo ze všech tedy těch států, o nich jste mluvila, včetně ještě Turecka. Turecko, pokud mě je přihlášeno, už také. A, nebo snad. A vlastně se to potom nějak s covidem rozplynulo. Takže jestliže přichází iniciativa z francouzské strany, je to bezva, a já se těším, že tady to všechno dobře dopadne. Tak, toť vše. Takže my moc děkujeme. Já předpokládám, že k tomu, jak vlastně, odkud je ta iniciativa té nominace, se pak vyjádří asi paní Limová. A teď to teda asi vypadá, že dávám přednost chlapům, ale máme tady pana Hinčicu z Ministerstva kultury, tak jestli nám chce něco říct. Já vás poprosím, jestli mluvíte, tak si zapněte můj mikrofon, pane Hinčico.
Ještě jednou, pan Hinčica nemá zaplý mikrofon. Můžete si ho zapojit? Takže já dám slovo zatím dalším. Zkuste si to nějak vychytat, abychom vás slyšeli. A už dojdu na dámy. Paní Romana Juklová, prosím, zapněte si mikrofon. Dobrý den, slyšíme se. Tak já se tady zastupuju rodinnou sklářskou firmu Ozdoba.cz a vyrábíme skleněné vánoční ozdoby. Tak my děkujeme. Paní Veronika Fojtíková, kdyby si zapla a něco nám řekla. Dobrý den, takže já dneska zastupuji sklářskou firmu Tetesk. My vyrábíme vlastně dekorativní a technické výrobky z borto křemčité skloviny. Slyšeli jsme se? Ano. Já, dobře. A my moc děkujeme, že se Tetesk taky zapojil. Mám tu paní bývalou ředitelku Jakoubělou Studnová. Prosím. Dobrý den. Já pracuji v současné době. Mě to nějak se strašně šlo. Teď mě slyšíte? Neslyšíte? Já pracuji jako kurátorka z Městského řemesla v Muzeu Českého ráje. V poměrně současné době. A podílela se... Ale nějak se nám to vazbí. No, já jsem tam, nevím, z jakého důvodu přihlášená dvakrát. A nevím, jak to jenom zrušit. Jestli se to vazbí, kvůli tomu netuším. Asi to se odpojí jednou, jste jo. Jste dvakrát. Tak já se zkusím odpojit a přihlásit se úplně znova. Ano? Ano? Nevím, co s tím teda. Teď je to normální. Není. Je to dvakrát. Tak já se úplně odpojím a přihlásím se za 5 minut. Teď neslyšíme paní ředitelku Valečkovou. Takže já ještě jednou prosím paní Svobodovou, omlouvám se, už taky ztrácím pojem, kdy mám zapnuto a kdy ne. Dobrý den, já se teda ujistím, jestli se slyšíme. Ano, tak já jsem tady taky za kraj Vysočina, pracuji v Muzeu Vysočiny Havlíčkův Brod a jsem tu právě kvůli tomu, že jsme loni pořádali nebo připravovali 2 velké výstavy, které letos byly otevřeny, jedna v Jihlavě. Obě dvě nesou název Element sklo, ta jihlavská, na které jsem se podílela hlavně já, se věnuje současnému sklářství, uměleckému a designu a potom další kolegové z muzea a externí spolupracovníci připravovali výstavu o historickém sklářství na hradě v Letči nad Sázavou. Takže já jsem tady v podstatě taky jenom jako přihlížející se zájmem. Děkuji. Já myslím, že nejste jenom na přihlížení, že až budeme do budoucna definovat záchovná opatření, takže budeme muzea velmi nutně potřebovat všechna, která se trošku sklářstvím zabývají. Takže děkujem každopádně a poprosím pana Vejnara, jestli nás slyší. Máme pana Vejnara na příjmu. Má vyplý mikrofon i kameru, tak nevím, jestli tam je. Před chviličkou psal něco do konverzace o mikrofonu a kameře, takže předpokládám, že asi nebude. Dobře. Jo. Já myslím, že už jsem tam vrátil. A vrátím se k paní Jakoubějové. Myslím, že už se mi to asi povedlo se připojit. Já pracuji v současné době jako kurátorka sbírky uměleckého řemesla a lidové kultury v Muzeu Českého ráje v Turnově a také jako vedoucí pracoviště, které má na starosti tradiční lidovou kulturu. Podílela jsem se od roku 2018 společně s Ditou Limovou, Evou Kumínkovou a dalšími na nominaci výroby vánočních ozdob z foukaných skleněných perel v Poníkle na UNESCO.
A přestože poprvé ta žádost nebyla, nebo ta nominace nebyla schválena, tak vlastně to potom doplnění a nějakým způsobem přepracování té nominace v roce 2020, ta nominace schválena byla a myslím si, že bych mohla malinko přispět do mlýna těmi zkušenostmi, na jaké problémy jsme tam naráželi a na co si dát pozor při zpracování té nominace, aby ten průběh byl co nejhladší. Tak teď už to bylo úplně perfektní, děkujeme a budeme se těšit na spolupráci. Já taky. Pan Vejnar teda se nám opravdu omluvil, odhlásil, pozdravuje a přeje všechno dobré. Pan Martin Kubín, jestli je na příjmu. Dobrý den, zdravím všechny, hezké odpoledne. Já zastupuji Akademii ve Světlé nad Sázavou. My máme celou řadu sklářských oborů a ať už organizujeme nebo podporujeme celou řadu sklářských akcí a nabízím samozřejmě maximální součinnost pro podporu této bohulibé činnosti. Děkuju. My také děkujeme. A teď ještě paní Dubská, to nevím, jestli už jsme ji neměli teď. Dobrý den, já jsem Michala Dubská, pracuji také v Precioze, jsem v podstatě kolegyně paní Klusáčkové, takže zastupuji divizi Precioza Beauty. A Eva vlastně už v podstatě o tom mluvila, že určitě rádi tenhle ten projekt podpoříme. I jednotlivý ostatní divize chtějí tento projekt podpořit. Nevím, jestli už od nich máte vyplněné dotazníky, ale určitě jsme o tom mluvili, že se chceme zapojit jakoby celá Precioza. My děkujeme. Dotazníky z Preciozy už některé vyplněné jsou, takže pokud nejsou všechny, vítáme, když budou i další divize. Tím jsme vlastně všichni, paní Skopová, která napsala, že vlastně nás vidí, slyší, ale nefunguje jí mikrofon ani kamera, takže nás jenom zdraví. A tím pádem já vám moc všem děkuji za představení a poprosila bych paní Limovou o úvodní prezentaci. Děkuji. Děkuji moc, já se pokusím ji sdílet, snad to bude fungovat, nejsem úplně technicky zdatná. Tak, vidíte to? Funguje to? Paráda. Takže vás ještě jednou všechny moc zdravím. Začnu rovnou úvodem UNESCO, mezinárodní organizace pro vzdělání, vědy a kulturu, má velmi bohatou kulturní agendu. Zabývá se ochranou kulturního dědictví opravdu ve všech jeho formách, spravuje 6 velmi důležitých kulturních úmluv a má i bohatý program týkající se například muzeí, dokumentárního dědictví a kultury obecně jako hybatelky udržitelného rozvoje. Bezesporu nejznámější z těchto UNESCOvých aktivit je ochrana nemovitých památek. Památková péče má i v České republice docela dlouhou historii. Jsme smluvní stranou úmluvy na ochranu světového kulturního a přírodního dědictví a na seznamu světového dědictví UNESCO, tedy seznamu nemovitých památek s výjimečnou světovou hodnotou, má Česká republika zapsáno už 14 památek. V oblasti nemateriálního kulturního dědictví je ale situace trochu složitější. V roce 2003 přijalo UNESCO mezinárodní úmluvu o zachování tohoto segmentu kulturního dědictví, protože je z pohledu světového společenství stejně důležité jako to nemovité. Úmluvu do dnešního dne ratifikovalo 180 států celého světa, to znamená skoro všechny, tedy i Česká republika, a je to opravdu velmi úspěšný mezinárodní právní nástroj. Nemateriální kulturní dědictví je takový docela krkolomný technický pojem, ale je třeba si pod ním představit právě lidové zvyky a tradice, znalosti a dovednosti tradičních řemesel, různé obřady, rituály, společenské zvyklosti, které se dědí z generace na generaci a jsou spjaty s identitou určitého společenství lidí. To, co vám tady ukazuju na tom slajdu, je velmi zajímavá interaktivní mapa, kterou můžete najít na stránkách UNESCO a kde vidíte, jakým způsobem
nemateriální kulturní dědictví celého světa se propojuje s různými koncepty ochrany kulturního dědictví, jak přispívá právě k cílům udržitelného rozvoje, a ráda vám dám do společného odkazu právě link, jak se k té mapě dostat. Úmluva spravuje reprezentativní seznam nemateriálního kulturního dědictví, tedy opravdu neplést s tím seznamem světového dědictví, je to něco jiného. Na reprezentativní seznam státy různé projevy svých živých tradic nebo svých komunit nominují, a sem bychom také rádi nominovali znalosti a dovednosti ruční výroby skla. Usilujeme o to, protože se jedná o potvrzení významu této tradice jak pro nás, tak z pohledu mezinárodní společnosti. Jde o velikou poctu, a byť se nejedná o ochranu ve smyslu ochrany těch nemovitých památek, morální váhu má zápis jako takový velikou. Úspěšně zapsané tradice jsou proto předmětem pravidelného monitoringu a každých 6 let se UNESCO podávají zprávy o jejich stavu. Nominace připravují odborníci dohromady se zástupci nositelů tradice a jsou předkládány jménem státu. Ze strany Ministerstva kultury a zapojených příspěvkových organizací do tohoto procesu tedy vstupujeme s nabídkou našich zkušeností s přípravou takových nominací, s poněkud možná neobvyklým jazykem UNESCO, který nacházíte v tom formuláři nominačním, a se zpracováním jednotlivých požadavků. A na základě poznatků od komunity nositelů a dalších dotčených institucí, jako jste vy, potom se pokoušíme tu nominaci vypracovat. To, co tady říkám, už jsem říkala na tom prvním onlineovém setkání, které bylo určeno především zástupcům sklářů, takže pokud se někdo připojil i dneska, omlouvám se, že je to vlastně to stejné, ale náš cíl byl nejprve seznámit s těmi obecnými fakty a vůbec s tím, jak se ta nominace připravuje skláře jako zástupce řemesla, kteří stojí opravdu ve středu, v centru celého tady toho snažení. Nicméně pro úspěšnou nominaci potřebujeme i vás, zástupce institucí, muzeí, škol, nejlépe zástupce krajů dotčených a samozřejmě i ostatních rezortů. Nominace se skládá z přísně strukturovaného nominačního formuláře, o kterém bude za chvilku více mluvit moje kolegyně Eva. Je třeba natočit i krátký film o té tradici, o jejím významu pro ty, co ji udržují, o tom, co pro ně znamená. A skládá se také z doprovodných ilustrativních fotografií a z velmi důležitých dokumentů, které vyjadřují souhlas nositelů vůbec s celou iniciativou nominace na reprezentativní seznam. Takže vidíte, že to není jenom sepsat nějakou žádost, podepsat a poslat, je to opravdu dost komplexní proces a doufám, že bude úspěšný a že na něm všichni budeme spolupracovat, aby se ta sklářská tradice dál udržela, zachovala a třeba jsme jí díky tomu i vydobili nějaké lepší podmínky. Určitě vás nejvíc zajímá, co taková nominace vlastně znamená, co je s ní spojeno, případně co nám přinese. Zápis na ten reprezentativní seznam je sice prestižní záležitostí a státy se opravdu předhání v tom, kdo bude mít více zapsaných tradic, které je nějakým způsobem charakterizují, ale i když je to nejvyšší vlastně mezinárodní podsta za udržení a další předávání nehmotného kulturního dědictví, tak ten zápis samotný není spojen s žádným finančním příspěvkem, neotevře automaticky dveře k nějakým UNESCO grantům nebo jiným grantům, je spíš tě cestou, jak na úrovni sklářů, muzeí, krajů, státu i na té mezinárodní přispět k vytvoření právě lepších podmínek pro zachování toho řemesla a jeho společenské role. Takže neslibujeme žádné zázraky, ale nominace jako taková nebude stát víc než trochu vašeho času a přemýšlení,
a úspěšným zápisem, v který doufáme, získáme i argument pro jednání o podpoře sklářství na všech úrovních a zajištění lepší propagace a respektu k ruční výrobě skla. Minimálně je zápis na reprezentativní seznam příspěvkem k tomu, aby sklářské řemeslo a ruční výroba skla nezanikla, aby nezmizelo a aby se zvýšil zájem veřejnosti o jeho uchování. V nominačním formuláři je totiž velmi důležitá část, které se, myslím, později ještě dostaneme, a ta definuje opatření na zachování té které tradice do budoucna. A to jak na úrovni místní a krajské, tak i na úrovni státní a vlastně i mezinárodní v našem případě. A pro skláře je to příležitost ve spolupráci s námi všemi, ale i s vámi, představiteli institucí. Krajský úřad tady nemáme, ministerstva také ne, ale doufejme, že se nám je podaří zapojit. Tak je to pro ně příležitost předjednat a naformulovat opravdu závazná opatření a aktivity, které by jim pomohly řemeslo dále udržet a předat dalším generacím, což je, myslím, něco, na co tady narážíme. Všichni máme v povědomí to, jaké je sklářství rodinné stříbro České republiky a velmi významný příspěvek kulturního dědictví a zároveň je asi velmi těžké dneska to řemeslo udržet a vůbec ekonomicky být schopen v něm pokračovat a uživit se. Jak již bylo řečeno, my jsme byli osloveni v lednu ze strany Francie. Francie nám napsala, že připravují mezinárodní nominaci v té chvíli ve spolupráci s Německem a se Španělskem, ale velmi rychle se přidalo i Finsko a Maďarsko. Říkali nám o tom, že již proběhla nějaká jednání v Německu se zástupci Uměleckoprůmyslového muzea. Bohužel k nám se tato informace, alespoň do našeho oddělení pro vztahy s UNESCO, nedostala. Slyšeli jsme o tom poprvé, oslovili jsme náš odbor regionální a národnostní kultury, muzeum bižutérie a skla v Jablonci a vlastně společnou shodou bylo, že by byla veliká, že by to byla veliká šance se k té nominaci přidat a s těmi ostatními státy spolupracovat. Takže vidíte, že ten proces byl velmi rychlý. Od ledna vlastně každý měsíc máme několik pracovních jednání a zkoušíme už vlastně připravovat ten nominační formulář společně a oslovovat naše komunity a v té nominaci pokračovat. Jak přesně časově vypadá příprava té nominace? Hotová by měla být nejpozději do 31. března příštího roku, kdy je třeba jí předložit sekretariátu UNESCO, aby byla hodnocena v tom dalším cyklu. A o zápise by se tedy mohlo rozhodovat na sklonku roku 2023. Ty hodnotící cykly jsou poměrně dlouhé. Ovšem podmínkou tomu je, aby se ta nominace dostala mezi 50 až 60 nominací, které se každoročně vyhodnocují, což vůbec není evidentní, protože mají vždycky přednost země, které třeba nemají tolik zapsaných prvků nebo prostě jsou z nějakých defavorizovaných regionů. Pokud se tedy na nás v roce 2023 řada nedostane, tak se celý proces o rok posune. To znamená, že během letošního roku bychom měli ten nominační formulář připravit, měli bychom natočit film, vybrat odpovídající fotografie, na začátku roku schválit ta poslední znění, nechat nominaci podepsat jménem státu panem ministrem, předložit do UNESCO, tím se rozeběhne ten hodnotící proces. Nejdříve se kontroluje úplnost té nominační dokumentace, potom se posílá odborným orgánům, které ji hodnotí. Nejprve hodnotí nominaci tým odborníků z celého světa, jsou to odborníci na nevládních úrovních, který ji pak doporučí či nikoliv mezivládnímu výboru pro zachování nemateriálního kulturního dědictví k zápisu na reprezentativní seznam. Ten výbor se schází jednou ročně, zpravidla vždycky v prosinci. V tuto chvíli mám Česká republika na reprezentativním seznamu zapsáno 7
prvků z těch 492 z celého světa. Určitě je všichni znáte. Jde o Verbuňk, jízdu králů, moravské zvyky, obchůzky masopustní na Hlinecku, sokolnictví, loutkářství v České republice a na Slovensku, modrotisk, vlastně technologie modrotisku a výroba vánočních ozdob ze skleněných foukaných perlí. Asi nejblíže roční výrobě skla jsou právě ty poslední dvě jmenované. Zápis ruční výroby ozdob na vánoční stromek z foukaných skleněných perlí, který byl zapsán na sklonku loňského roku, a techniky modrotisku, které se zapsaly roku 2018. A to z jednoduchého důvodu, že jde také o řemeslné postupy. Před minulou online schůzkou se skláři jsme oslovili pana Kulhavého z Rautisu a pana Danzingera z té modrotiskové dílny, abychom vám mohli zprostředkovat jejich zkušenosti po zápisu. A oba se shodli na tom, že se po zápise samozřejmě podstatně zvýšil zájem veřejnosti a také turismus do obou dílen, to pocítili okamžitě. A bohužel ty ostatní aspekty nebylo snadné analyzovat kvůli tomu, že začínala pandemie. Takže teď těžko říct, jestli třeba statisticky je možné říct, co ten zápis přesně přinese, ale jsem si jistá, že třeba na nějaké setkání, kdy už se konečně uvidíme všichni dohromady, bychom někoho z nich mohli pozvat, aby vám řekl, co si o tom myslí ze stránky úspěšně zapsaného prvku. Jako příklady dalších úspěšných zápisů řemeslných tradic v evropském regionu bych také ráda zmínila například hodinářství, takže vidíte i prvek, který nebo řemeslo, které se vyvíjelo až do dnešní moderní formy ve Francii a ve Švýcarsku. Loni také zapsali umění skleněných korálků z Murána z Itálie. To je taky zajímavé pro pochopení toho, že když se nějaký prvek zapíše, neznamená to, že ostatní komunity, které ho sdílí, také pracují se sklem, vyrábějí korálky, takže by tím byly nějak penalizovány. Vůbec ne, tady opravdu jde o to, aby ta komunita nositelů řekla, pro nás je to také důležitý element našich životů a také je tady vyrábíme a třeba je to obdobný způsob, tak my si zatím stojíme a je možné to nominovat i v rámci České republiky nebo nějaké nadnárodní nominace. Můžeme zmínit i drátenictví na Slovensku, to je naopak segment spíše tradičního řemesla, z poslední doby také mlynářské řemeslo a vůbec správa těch mlýnů v Holandsku nebo tady umění práce s mramorem v Řecku. Všechny zápisy na reprezentativní seznam jsou zveřejněny na UNESCO stránkách, rádi vám k němu poskytneme odkaz, je to opravdu zajímavé si je procházet, jsou tam vždycky zveřejněny celé ty nominační dokumentace, veškeré podklady, ty filmy, je to pěkně inspirativní vidět, jak který stát co nominuje. To je v tuto chvíli za mě vše, děkuji vám za pozornost, doufám, že to bylo srozumitelné, jsem k dispozici k jakýmkoliv otázkám a doufám, že navážu na další prezentaci s představením těch záchovných opatření. Děkuji za pozornost. Tak, já bych chtěla moc poděkovat paní Rimové za prezentaci. Pro nás byla zajímavá, my jsme o ní minule přišli kvůli technickým problémům, tak jsme si ji konečně vyslechli. A poprosila bych teď, pokud nejsou dotazy přímo, má někdo dotaz, když tak se prosím vás přihlaste. A jinak bych dala slovo paní Kumínkové a její prezentaci. Děkuju, nejdřív vyzkouším, jestli už mě teda slyšíte lépe. Mm-hmm. Super. A zkusím teda nasdílet prezentaci. Stalo se něco? Nestalo se nic. Dobře, tak chvíli počkáme. A teď? Jo, super. Jsem ráda.
Tak já vám teď zkusím osvětlit, z čeho se vlastně skládá ten formulář, spíše abyste jako pochopili vlastně princip té nominace, princip toho, s čím pracujeme, a pokusím se zdůraznit tu vaši roli, proč jsme vás sem vlastně pozvali a jakým způsobem bychom vás chtěli zapojit do toho procesu. Potom, až skončím, tak určitě bude prostor se na cokoliv zeptat, co by vás zajímalo z toho, co říkala Dita nebo já, nebo co naopak nebylo řečeno a vy byste to potřebovali vědět. Tak v prvé řadě, jak už říkala Dita, se zakládá na nějaké nominační dokumentaci. Zápis má 5 kritérií, ty vám teď se pokusím trošku osvětlit. My vlastně, když jsme začali na té společné nominaci pracovat s ostatními státy, tak jsme zjistili velmi brzy, že každý stát může různé aspekty a záležitosti okolo sklářství chápat různě a taky je různě chápe. Řemeslné techniky jsou některé společné, ale některé se liší. Prostě některé se zachovaly ve Španělsku, jiné se zachovaly v Německu, asi nejvíce jich zachovalo u nás. A vlastně to, s čím ty jednotlivé státy přicházely a co oni považovali za tu ruční výrobu skla, jsme zjistili, že je opravdu odlišné. Takže jsme teďka půl roku v podstatě strávili tím, že jsme vyjednávali a hledali to, co nás spojuje, a hledali vlastně tu správnou definici ruční výroby skla, která by nám všem vyhovovala a pod kterou bych se všechny ty země byly ochotné vlastně v úvozovkách, když to tak řeknu, podepsat. Nakonec jsme se dohodli na tom, že musíme ruční výrobu skla definovat jako hodně obecně, aby se tam opravdu vešlo všechno od plochého skla přes duté sklo až po výrobu perliček a všechny specializované prostě výroby, které třeba i my u nás máme, a na tom miniaturním prostoru 500 slov, který máme na to, abychom vlastně ten prvek definovali, tak vůbec jsme nebyli schopni všechno vyjmenovat. Takže jsme se nakonec dohodli, že budeme tu ruční výrobu skla definovat, že se skládá z výroby substance, která je proto potřebná, stvarování materiálu jednak foukáním a tažením, ale také kahanovou prací, a potom teda studené techniky, broušení, malování a všechny další studené techniky, které tam patří. My jsme se pokusili tam uvést jako některé příklady, vlastně jaké předměty se dají vyrobit ze skla, aby si ti lidé ze zemí, kde se sklo třeba nevyrábí nebo ta výroba není příliš známa, aby si vlastně dokázali trošku konkrétně představit, co nominujeme. Ale jinak opravdu ten základ té naší nominace je tohleto, hlavně prostě ty horké a studené techniky, a pod to v uvozovkách schováváme všechny konkrétnosti, které tam v té nominaci nebudou jmenovitě už potom vysvětlovány. Každopádně pro tenhle účel nominace nebo vůbec UNESCO nestačí jenom říct vlastně, co je to ruční výroba skla, kde se provozuje nebo kdo ji provozuje. To, co dělá podle úmluvy prvek nemateriálním kulturním dědictvím, není jenom fakt, že je to nějaké know-how nebo zkušenost s tradicí, která vede ke zhotovení výrobku, ale že je ten prvek pro lidi důležitým symbolem jejich identity, že je dělá tím, čím jsou, a že v jejich životě plní nějakou kulturní a společenskou funkci. Tohle to všechno vlastně my musíme v tom formuláři popsat a s tím nám pomáhají samotní skláři, které jsme prostřednictvím dotazníku, který už tady paní ředitelka zmiňovala, jsme je oslovili a požádali jsme je právě, aby nám sami napsali, jakým způsobem předávají prvek dál, jakým způsobem se výrobu skla naučili a jakou vlastně roli to jejich řemeslo plní v jejich životě, právě i v těch jiných oblastech, než jenom zajištění obživy. Druhé kritérium je takové velmi filozofické. Máme v něm popsat, jaký přínos ten daný prvek, čili sklářství v našem případě, bude mít, když se zapíše ke zviditelnění nemateriálního kulturního dědictví jako celku. Vlastně jak přispěje k tomu, aby lidé více respektovali svoje nemateriální kulturní dědictví, aby ho chránili. Máme taky vysvětlit, jakým způsobem přispějeme k tomu, že mezi sebou lidé budou více
vést dialog o nemateriálním dědictví, ať už jsou to skláři navzájem, nebo skláři s institucemi, s veřejností, a vůbec, jakým způsobem zápis přispěje k podpoře kulturní rozmanitosti a lidské kreativity. Prostě jinými slovy, proč má UNESCO právě sklářství mít na svém světovém seznamu. Protože to je takové opravdu sluhové cvičení, tak jej podstupujeme pouze z muzeum skla a bižuterie a snažíme se to nějak nadefinovat a zároveň teda to definujeme s těmi kolegy z celého konzorcia. Třetí kritérium, u toho se teď jako opravdu zastavím, protože to je vlastně pro tu naši skupinu, která se tady sešla, nejdůležitější, jsou takzvaná záchovná opatření. Tohleto kritérium je založené na myšlence, že hlavním cílem jakéhokoliv zápisu nemateriálního statku na seznam UNESCO je jeho zachování a podpora. Takže je povinnou součástí nominace návrh opatření, která mají zajistit, že prvek bude nadále životaschopný, že se bude rozvíjet a že nezanikne. Ten formulář rozlišuje dvě roviny takových opatření. Jednak na úrovni těch samotných nositelů, čili sklářů, a jednak na úrovni států a různých organizací vládních nebo nevládních. Takže vlastně, kdybych měla vyjmenovat zhruba ty aktéry, Dita už je zmiňovala, tak jsou to jednak jednotlivá ministerstva, krajské a místní samosprávy, muzea, školy, nevládní organizace, spolky, asociace, soukromý sektor, u nás určitě i ty destinační managementy a různé turistické organizace, které vlastně pracují s tím naším nemateriálním kulturním dědictvím v rámci propagace České republiky. Pokud má být ten plán záchovných opatření opravdu kvalitní, tak by se měl opírat o spolupráci všech těch subjektů, které jsem teďka vyjmenovala, a každý by si tam měl najít nějak svou jasně danou roli a každý na sebe taky tím pádem vezme i kousek zodpovědnosti. Ta opatření, která navrhneme, by měla být konkrétní, neměla by být úplně obecná, ale zase na druhou stranu není třeba je přesně specifikovat časově nebo finančně, i když se vždycky kladně hodnotí, když máme představu, odkud budeme ty naše plány financovat anebo v jakém časovém horizontu proběhnou. Obecně by ten náš plán měl mít asi 4letý výhled. My už jsme vlastně francouzské koordinátory se poslali přehled opatření, které jste vy, instituce a skláři, realizovali v minulosti, anebo se realizují teď. Tam jsme uvedli třeba jenom, abyste měli představu tvorbu a prezentaci muzejních sbírek, státních i soukromých, pořádání mezinárodních sympozií, konferencí a dalších odborných akcí, organizaci kulturních akcí, jako jsou třeba sklářské poutě, projekty, jako je například Cesta skla, Křišťálové údolí, Rok skla, databáze Czech Glass Competence a další, soutěže a ocenění, zpřístupňování sklářských provozů pro veřejnost, pořádání workshopů a taky samozřejmě, a to by možná mělo být dokonce na prvním místě, systém sklářského školství a spolupráce skláren s odbornými školami. Teď je před námi teda větší úkol, a to je navrhnout nějaká opatření nová, která samozřejmě mohou vycházet z těch již existujících projektů a můžou je rozvíjet, ale ideálně bychom mohli přijít i s nějakými novými nápady a určitě se pokusíme navrhnout něco i s ostatními státy. Ta opatření vlastně se dělí do takových oblastí. Nejdůležitější je jednoznačně předávání prvků dalším generacím skrze formální, ale i neformální vzdělávání. To je asi především v gesci sklářských škol a samotných sklářů, případně jejich profesních asociací. Další oblastí je dokumentace a výzkum prvků, to je zase úkolem muzeí, univerzit a jiných vědeckých pracovišť. Ochrana a zachování, tak tam vedle těch sklářů určitě se do toho doufáme, že se do toho budou ochotny zapojit i ministerstva, ať už školství nebo průmyslu a obchodu, a také krajské a místní samosprávy. A potom další oblasti je tedy propagace, především vůči veřejnosti, ale hlavně taky vůči zájemcům
o obor a v tom by právě mohly zase pomoct ty destinační managementy a nebo jiné podobné agentury, no a samozřejmě zájemci o obor sklářské školy. My jsme se vlastně už těch sklářů v dotazníku ptali. Mimochodem ten dotazník vlastně jsme realizovali, protože nebylo úplně možné se s nimi setkat osobně na jaře, takže jsme museli zvolit tuhletu formu, ale ten ohlas docela je, takže z toho jsme opravdu rádi a my jsme se jich tam právě ptali, co je nejvíce trápí v souvislosti se sklářstvím, co si myslí, že by přispělo k řešení té dané situace a co oni sami by chtěli pro to udělat. Tak z toho vám takovou lehkou analýzu potom představí data a to bychom brali jako takový výkop k tomu našemu plánování. Ta záchovná opatření, která si navrhneme, znamenají jakýsi závazek, který by měl přispět tedy k rozvoji sklářství u nás. Určitě musí být realistický, takže bychom si měli být jistí, že nám na to stačí síly a že ten plán má oporu jak v lidských zdrojích, tak zároveň víme, odkud bude financován. Na druhou stranu, ta záchovná opatření nemusí nutně být finančně náročná, protože opravdu ten nejvyšší cíl je zajištění života schopností a k tomu určitě vede i spousta nízkonákladových cest, nejenom drahých projektů. Jak už Dita říkala, já to zopakuju, protože je asi nutné si to uvědomit, zápis do UNESCO je především morální ohodnocení, nenese sebou žádnou automatickou fyzickou ochranu nebo finanční prostředky, nicméně se jedná o naprosto exkluzivní značku a je zcela na nás, jak ji dokážeme využít. A myslím si, že pro ty řemesla je to opravdu jako velké plus, když se jim dostane takovéhle propagace. Tohleto povídání o těch opatřeních teda ukončím tím, co se děje s těmi závazky dál. Pokud bude zápis schválen, tak jednou za 6 let bude ministerstvo podávat periodickou zprávu o tom, v jakém stavu to sklářství je a zároveň, jakým způsobem jsme naplnili ta navržená opatření. Pokud je nenaplníme, tak z toho nevyplývají teda žádné konkrétní sankce. Opět se jedná hlavně o morální závazek a nicméně veškerou snahou o zápis do UNESCO směřujeme k tomu, abychom české sklářství podpořili, takže si myslím, že je v zájmu všech, abychom ty aktivity naplánovali dobře a abychom je taky úspěšně realizovali. Dostávám se teďka ke čtvrtému kritériu a to je účast nositelů a jejich souhlas s podáním nominace. Musím říct, že to je jedna z nejdůležitějších podmínek zápisu a jestliže nedokážeme prokázat, jakým způsobem jsme skláře do toho procesu zapojili, tak v podstatě nemáme jako šanci na úspěch. Proto s nima komunikujeme velmi aktivně už od začátku a já osobně teda do té komunity zahrnuju i vás jako odborníky na sklo, protože si myslím, že jste vzájemně propojení a že se potřebujete, takže když se bavíme o souhlasu s podáním nominace, tak my bychom byli velmi rádi, kdybyste se k němu připojili i jako instituce a asociace. My samozřejmě vám pak dáme k tomu bližší instrukce. Ten souhlas má být písemný, nebo může být i jako formou videa třeba, nebo nějakou jinou formou, která je vypovídající a má určité parametry. Musí být odeslán zároveň s tou nominací, musí být svobodný, čili nikoho k němu určitě nebudeme nutit, a taky informovaný, a proto máme tohleto jednání, proto jsme se sešli se skláři, abychom vlastně všechno vysvětlili, abyste rozuměli tomu, k čemu se zavazujete, když prostě ten souhlas třeba podepíšete. My jsme zároveň se ptali sklářů, protože není možné, jako aby na tom nominačním textu pracovalo 100 lidí, tak jsme se ptali sklářů, pokud by si sami měli určit, kdo je má v tom procesu nominačním zastupovat, tak koho by si zvolili. A naprosto drtivá většina vyplnila jako hlavního partnera vlastně Muzeum skla a bižuterie, které si zvolilo i Ministerstvo kultury, protože se nějakým způsobem zná se všemi, kteří jsou do
té problematiky zainteresovaní. Skláři tam zároveň uváděli i další subjekty nebo i jednotlivce a když se dívám na složení toho dnešního tady našeho setkání, tak v podstatě všechny ty subjekty, které tam byly uvedené, jsou tady přítomné. Takže to bereme tak, že na té nominaci skutečně pracujeme společně a že nikdo, koho sami skláři chtějí vidět v tom procesu, tak nikdo takový není opomenutý, což jsem velice ráda teda. A určitě budeme s vámi dál komunikovat a dál budeme si ty informace předávat a zároveň vás poprosíme, abyste nám s tím pomáhali. Poslední kritérium je zápis prvků do národního seznamu. Jedná se vlastně o formální povinnost. V České republice máme seznam nemateriálních statků tradiční lidové kultury, což je taková obdoba toho UNESCO reprezentativního seznamu u nás. A Muzeum skla a bižuterie podalo návrh v lednu. Letos v průběhu roku bude posouzen Národní radou pro tradiční lidovou kulturu a pokud všechno dobře půjde, tak do konce roku by mělo být teda sklářství zapsáno na národním seznamu a tím bychom tu podmínku vlastně měli splnit. Takže pokud bych to celé měla shrnout, informace k prvnímu kritériu tedy připravujeme na základě znalostí odborníků z Muzea skla a bižuterie a zároveň na základě odpovědí sklářů z těch dotazníků, které nám posílají. Text ke kritériu R2 je opravdu filozofický a s tím se tady trápíme sami s panem Novým, doufám, že úspěšně. Ke kritériu R3 tedy potřebujeme spolupráci a vaše návrhy. Zároveň si teda chceme pokusit vymyslet nějakou tu společnou aktivitu se skláři z jiných zemí. Ke kritériu R4 chceme poprosit teda o ten váš písemný souhlas, jinak popíšeme ten reálný stav, jak vlastně celý ten proces v České republice probíhá, tak to podle reálné situace prostě popíšeme. A kritérium R5 vlastně taky popíšeme podle té reálné situace, tak jak se to ten zápis odehrál. To je asi za mě všechno. Já bych teďka vypla prezentaci, jinak... Vy jste se mi úplně ztratili. Tak já bych chtěla kolegyni Kumínkové ještě moc poděkovat za tu prezentaci. Vám všem, že jste vydrželi, protože teď jste konečně na základě toho bodu R3 pochopili, proč jste byli osloveni a co se po vás asi tak bude chtít, že tu nejste jenom formálně, ale že opravdu budeme vaši pomoc potřebovat, budeme potřebovat pomoc při formulaci těch záchovných opatření, ať už je to ze strany těch škol, ze strany muzeí, krajů. Já musím říct na druhou stranu, že když jsme opravdu ve velmi rychlém, velmi krátkém časovém termínu zpracovávali tu národní nominaci, tak jsme se setkali ale s neskutečným pochopením a všichni měli zájem, vlastně všechny tři oslovené kraje okamžitě obratem poslali svoje souhlasy a podporu. Stejně tak to fungovalo se školami, takže já věřím, že i tady s tou nominací do UNESCO to bude dost podobné, protože navíc už se i podařilo poměrně udělat hodně pro tu propagaci. Možná už jste viděli reportáž na Nově. Včera tady natáčela reportáž CNN Prima o nominaci sklářů. Vyšly nějaké články. Máme připravenou mobilní výstavu, kterou bychom byli ochotni i půjčovat, kdyby někdo měl zájem, jinak s ní budeme jezdit po různých sklářských akcích. A věříme, že ta podpora vlastně celé té široké komunity, ať už jsou to ti skláři nebo ty instituce, je tak velká, že to musíme společně dotlačit do nějakého úspěšného cíle, věřím tomu. A jak říkám, naše andělky strážníčky nám v tom určitě velmi pomohou. Tak teď bych asi dala už prostor diskuzi. Kdo máte chuť, přihlaste se, promluvte. Zeptejte se, co vás zajímá. Nevidím nikoho přihlášeného, každopádně bych ještě chtěla říct možná na základě telefonátu, který jsem měla teď v průběhu prezentace od jednoho nejmenovaného skláře. Není v tom žádná politika, prosím vás, nehledejte v tom politiku.
budeme se snažit, aby si to žádný politik, žádná strana nepřisvojili. Je to prostě iniciativa té komunity sklářské a dělá se to jen a jenom pro ně. Určitě se to nedělá proto, aby si nějaký politik na tom vyžehlil tričko. Takže to ještě opravdu už jenom takový vlastně taková reakce na podnět z terénu aktuální úplně. No a chci se teda zeptat, nikdo se zatím nepřihlásil do diskuze, tak jestli někdo chce něco říct? Tak paní Dita. Děkuju. Já jsem si říkala, jestli nejsou zrovna nějaké dotazy, protože všichni to se sumírovávají si v hlavě, tak že bych mohla něco říct k těm záchovným opatřením. Možná to jsou konkrétní věci, které tady naše hosty lépe naladí, jestli je to dobrý nápad. Určitě můžete prezentovat. Tak, děkuju. Jak už tady zaznělo, tak vy jako instituce už samozřejmě nějaké aktivity na zachování nebo nějaká opatření záchovná už provádíte, děláte. To, jak to probíhá v současnosti, tak ve spolupráci s muzeem už se snažíme nějak sumírovat. Ale je nám asi všem jasné, že to, co se odehrává nyní, není asi úplně dostatečné a že by bylo prima teda na základě vašich nápadů, které určitě máte, si říct, co bychom vlastně mohli udělat, aby ta roční výroba skla nezanikla, ale naopak se dál rozvíjela, aby podmínky její práce byly atraktivní pro nové tváře, nové skláře a tak dále. Já jsem se podívala do těch dotazníků, kde jsme měli otázku, co vás jako skláře nejvíc trápí, a pokusila jsem se z toho udělat takový úplně jednoduchý přehled. Přišlo mi, že se vlastně vrací tři témata neustále a to bylo, nemáme dost velkou podporu státu malému podnikání, když už někdo na něco dosáhne, jsou to veliké firmy, ale ne my, ty malí živnostníci. Není dostatečná popularita nebo prestiž vzdělání sklářského. Prostě je to těžká práce, těžko se to učí a necítíme jako podporu toho, aby vůbec mladá generace věděla, co za úžasné řemeslo to je. A vůbec nějaký jakoby větší respekt společnosti jako k ruční práci. S tím, že je spousta lidí, kteří prostě nevědí, že strojově někde tamhle v továrně vyrobená sklenička a to, co někdo vyfouká, že to prostě nemá stejnou hodnotu, že to nevnímají vlastně hodnotu toho řemesla. Já jsem zkusila, doufám, že mi to půjde, tadyhle vám nazdílet ten jednoduchý dokument. Doufám, že ho vidíte. Kde jsem se snažila ty jednotlivé výkřiky z dotazníků složit do takovýchhle kapitol a říkala jsem si, že by to možná byl pěkný základ nějakého společného přemýšlení o tom, co bychom mohli udělat, aby se situace zlepšila. Jak vám řekla kolegyně Eva, tak ta záchovná opatření by se měla týkat těch jednotlivých větších kapitol, jako je předávání řemesla, dokumentace, to samotné zachování, propagace. Možná i vy sami přijdete na něco, nebo už teď máte nápad, říkáte, já bych věděl, jak jim pomoci. Propagace je určitě něco, s čím mohou pomoci hlavně muzea. Ale třeba bych moc ráda slyšela zástupce nějakých odborných škol, co oni si myslí, že by vlastně pomohlo, aby bylo studentů víc. Jak myslíte, že by se měla zajistit větší podpora státu, aby ti studenti, které třeba tady nějakým bezvadným trikem nalákáme do těch škol, tak aby pak chtěli v té práci pokračovat a věděli, že jim zajistí nějaké důstojné života bytí
Takže tady je to hlavně na vás, abyste nám řekli, co si o tom myslíte, nebo kde cítíte prostě možnost zlepšení a jak bychom my na Ministerstvu kultury vám mohli pomoct. Mně je trochu líto, že tady dneska nejsou zástupci ani Ministerstva obchodu a průmyslu, ani školství, a říkám si, že bude nutné jako na ně vyvinout trochu větší tlak, protože bez nich se to prostě neobejde. Sklářství je segment, který není jenom tím krásným kulturním dědictvím, ale je to opravdu živé řemeslo, důležité, a proto bychom to s nimi taky chtěli probrat. Ale jestli mohu teď poprosit třeba někoho ze zástupců škol, aby nám k tomu něco řekl, budu moc ráda. Já tady to přestanu sdílet, ale určitě to bude k dispozici jako třeba nějaký základní dokument. Tak já děkuju, paní dětě, a myslím, že tady zástupce škol máme, asi vás nechceme úplně vyvolávat, zkuste se přihlásit dobrovolně. Pan Kubáč? Dobrý den, tak já děkuji za slovo. Já teda můžu mluvit pouze za svoji školu, ale tak jako jak to cítím, tak snažíme se jezdit na propagaci v rámci celé republiky. Máme řemesla vlastně, který jsme schopni předvádět před těmi lidmi vlastně na Kahanech, anebo i ta výroba bižuterie vlastně a těch dekorativních předmětů, takže není to žádná prostě jako rádoby přednáška, jsme opravdu jako schopní po těch výstavách tam přímo deklarovat vlastně tu řemeslnou výrobu. Trošku by nám asi pomohlo víc, kdyby jsme měli peníze na to, aby jsme na ty výstavy opravdu mohli jezdit, protože já to musím prostě řešit vlastně po linii školy a první moje prostě taková věc je, nebo povinnost zajistit výuku, a když jezdím po těch výstavách, tak vlastně to zatěžuje můj provozní rozpočet, který v podstatě není určen k tomu, abych já jako jezdil na ty převáděcí akce. Já bych strašně rád jezdil, ale pokud je to pro mě trošku jako nákladnější, tak nejsem schopen to prostě zrealizovat. A ta covidová situace vlastně nás dostala do fáze, kdy já musím zajistit topení, svícení, prostě funkci školy. A na tyto činnosti bohulibé už jako nezbývají peníze. Takže teďka prostě mi trošku mrzí, že musím osekávat ty akce, na které jsem vlastně jezdil v rámci celého roku. Paní ředitelka Valečková ví, kde jsme se všude potkávali, takže byly to Česky, Budějovice, Brno a takový. Trošku mě mrzí to, že teď se budu muset malinko stáhnout. A co by mi teda jako hodně pomohlo jako zástupci školy, tak kdyby ministerstvo vlastně přistoupilo na podstatu podpory takzvaných jako podlimitních tříd, jako oborů unikátních, protože já mám obor otevřený vlastně pro 30 žáků, ale pokud já ho v podstatě nejsem schopen naplnit, anebo se skládat více oborovou třídu, tak se mi taky může stát, že já prostě nemůžu ani těch pár človíčků vystřelit do toho systému a v podstatě je tím sklářem, anebo prostě tou výrobou bižuterie vlastně jako, abych měl prostě ty absolventy naše. Takže moc by nám teda pomohlo, kdyby tyto obory byly trošku jako na ně z toho ministerstva malinko jinak nahlíženo. A když je to teda to naše stříbrné dědictví a kulturní, tak by se mělo vlastně protlačit to, aby ministerstvo v podstatě schválilo to, že vlastně budou vznikat podlimitní třídy, ale aby jsme vlastně aspoň někoho do toho systému pustili. Protože pokud ty podlimitní třídy vznikat nebudou, tak v podstatě to na těch školách zanikne samo sebou, protože jakmile to nemáte s čím spojit, tak to nejste schopni ufinancovat. Takže to z mýho hlediska vidím jako největší ohrožující prostě věc pro ty unikátní obory a pro sklářství. Děkuji. Děkuji panu Kováčovi. To je určitě věc, kterou třeba nás jako muzejníky by vůbec nenapadla, že máte problém s podlimitními třídami. Sama si musím trošku posypat popel na hlavu, že když jsme připravovali adresář, koho dneska pozveme, tak nám z něj teda MŠMT to bohužel úplně vypadlo. Teď jsem si to zkontrolovala, takže to je na naší straně chyba, že tu nemáme zástupce MŠMT, to se omlouvám. A
Určitě ty vaše připomínky k tomu, co vás trápí do těch záchovných opatření, budou dost podnětný a myslím, že tady je o čem diskutovat. Máme někoho dalšího ze škol, kdo by nám ještě chtěl přispět svou zkušeností? Tak vidím tady pana Tesaře, že se hlásí. Já tedy se musím připojit ke kolegovi Kubáčovi. Naprosto s tím souhlasím. To financování podle PH Maxu se zlepšilo asi, nebo je to zlepšení oproti minulosti, ale určité limity, kdy se nenaplní třída, vyvolají finanční problém. Stejně tak souhlasím s názorem, že jezdit na nějaké akce a propagovat řemeslo není úplně prioritní pro školy. Čili my máme mobilní zařízení, jezdíme například na sklářské dny do Rožnova a na dny Zlínského kraje do Zlína, nicméně to stojí všechno peníze a ty bohužel jdou z rozpočtu školy. Ještě bych připomněl jednu věc, trošku ten nedostatek zájemců o studium řemesel, ať už je to sklář, brusič nebo malíř, malířka skla, je daný trochu u nás i problémem regionálního sklářství, protože v relativně historicky krátké době skončily sklárny osvětlovací sklo Valašské Meziříčí, skončily sklárny na Vsetíně, ať už Helioterm nebo sklárna na umělecké sklo BAG, skončila sklárna v Karolince, takže musím říct, že pro nás dělat nábory v regionu, kde sklářství prakticky s výjimkou sklárny ve Vizovicích skončilo, je velmi obtížné, no a samozřejmě koronavirus nás v možnosti dělat nábory rozhodně nepodpořil, takže za poslední dva roky to bylo velmi slabé a musím říct, že těch žáků v podstatě ten počet neustále ubývá a letos do oboru sklář, výrobce a zušlechtovatel skla nemáme přihlášeného nikoho. To je všechno. Děkuju za pozornost. Já moc děkuju. Samozřejmě ta situace ve Zlínském kraji se sklárnami zrušenými je veliký problém a chápeme, že to je právě pak úkol těch záchovných opatření, aby se udělalo všechno pro to, aby sklárny nekrachovaly a aby alespoň minimum toho sklářského školství zůstalo zachováno. Ale jestli najdeme nějaký recept, jak na to, to bych si až tolik asi nefandila. Paní Limová se nám hlásí a pan Kubín, tak já bych dala přednost dámě, jestli můžu. Děkuju, já jsem vlastně měla jenom otázku, taky mi to přišlo, to je hrozně zajímavé, tady ta podpora podlimitních tříd, to je úplně výborná připomínka. A pokud jde o ty předváděcí akce, tak jsem se chtěla zeptat, jestli to funguje tak, že třeba škola se spojí s nějakou sklářskou společností úspěšnější a ta jim třeba financuje takovou věc, nebo bylo by možné o takové spolupráci uvažovat, že by to bylo obou straně třeba výhodné, vy byste dostali finance na účast na těch předváděcích akcích a zase ta firma by třeba si takhle vychovávala nové skláře nebo dívala se na nové talenty. Nefunguje to tak? Nejde to třeba? Děkuji. Funguje to tak. Máme spolupráci s několika těch firmami, ať už je to DTSK a nebo další vlastně jako sklářské firmy Preciosa. Tam ta spolupráce je nastavená úplně perfektně. Oni nás dotují svými výrobky nebo materiálem v podstatě, nebo se podílejí na propagačních materiálech vlastně jako tištěných, kdy i tato propagace vlastně vám v tom rozpočtu jako školy chybí. Takže aby jsme mohli udělat sklářský leták vlastně pro ty náborové kampaně, tak to si všechno musíme platit sami a i vyrobat ty grafiky a toho tisku a toho všeho. Jsme rádi, že ty firmy nám na to přispějí, ale není to tak, že by nám mohli zafinancovat vlastně jako ty výjezdy, protože když půjdete na to místo, tak vás tam bude stát ubytování, prostě zaměstnance, platy těch pedagogů, odměny těm žákům třeba, co by tam předváděli a tohle na to nejsou peníze, jo, protože prostě máme za úkol učit a tohle si můžeme dovolit pouze, pokud nám nějaké zbydou a pak, když toto činíme a děláme,
tak to vlastně děláme na úkor provozního rozpočtu anebo na odměny zbývajícím pedagogům, kteří jsou vlastně jako zaměstnanci školy. Takže nechtěl bych to tak říct, že je jako obíráme o ty finanční prostředky, které bychom jim jinak mohli přerozdělit, ale je to tak. Tak já děkuju. Poprosím pana Kubína. Tak za mě je ta podpora, ta propagace taková velmi úzce cílená. Na ty akce o skle chodí stále stejní lidé a nikdy jich tam nedostanete výrazně více. A velké naděje jsem vkládal do té veliké výstavy, která měla být v Praze, kde se měly sejít všechny ty školy, ale za mě bohužel možná stát mohl převzít nějakou záruku. A vzhledem k tomu, že se do toho nakvartírovala, řeknu, fiktivní firma, která to pak celé položila, protože to prostě nezvládla, tak si myslím, že za takovouhle akci by ten stát měl převzít nějakou záruku, protože ten přínos mohl být naprosto obrovský a zcela zásadní. Očekával jsem opravdu jako zásadní masivní propagaci mezi oblastmi nebo skupinami lidí, které by normálně vůbec na takovouhle výstavu nepřišly. Tak za mě všechno to, co se snažíme, je strašně úzce orientováno a pořád opravdu přicházejí ti stejní lidé. Jinak samozřejmě víceméně souhlasím s tím, co padlo předtím. Těch financí není dost. Na ty pedagogy je to poměrně teďka s tím novým financováním dobré, ale zase na ty nepedagogické pracovníky je to pořád to samé. Tam vidím ten rozdíl oproti jiným školám, které vlastně jsou zvýhodněné, když mají ty naplněné třídy. Ale jinak říkám, snažíme se, jak to jde. A myslím si, že by opravdu byla ta cesta té masivní podpory formou prostě publikace, propagace. Ale opravdu jako masivní propagace. Tak děkuji. Tak my děkujeme. Kolega Nový by se k tomu možná trošku vyjádřil. Tak pane řediteli, s výstavou v Letňanech máte samozřejmě pravdu. To bylo i pro nás velké zklamání, že výstava byla kompletně připravená a potom došlo k tomu, co jste zmínil, a my jsme se v tom nemohli dál angažovat. Ale na druhou stranu objevila se teď další možnost, kvůli covidu odložená výstava, která se jmenuje Hot Hot Hot, která se konec konců obě školy, které nebo všechny tři školy, které tady máme zastoupeny, účastní, která má sice limitní, řekněme, omezení v tom, že se jedná pouze pro ty zástupce řemesla a průmyslu, kteří jsou členy České sklářské společnosti a Asociace sklářského keramického průmyslu, která to celé pořádá. Ale je to výstava, která bude v Národním technickém muzeu, byla přesunuta v rámci konání, což jako víte samozřejmě i vy konkrétně jako ředitele z mailu, které jsem posílal, duben příštího roku, a tam se předpokládá návštěvnost 150 až 200 tisíc lidí. A je to přesně to, o čem mluvíte, že samozřejmě i ve chvíli, kdy uděláte v muzeu, které je sklářské, výstavu skla, tak na ní do jisté míry, pokud v Jablonci dobře, můžeme mluvit o tom, že to máme z větší části turistickou návštěvnost, ale jinak je to určitá skupina lidí, která do té instituce půjde kvůli tomu, že ví, co je sklo. Zas taková skupina lidí, která by přišla jenom se zvědavosti, tam není. Takže Národní technické muzeum v tomto ohledu je pro nás, pro všechny, velmi zajímavá zkušenost, kam přijdou lidé s úplně jiným očekáváním. A pokud možná mě Marek Novák jako tajemník asociace, která to zaštiťuje, potom doplní, ale pokud je mi známo, tak za poslední desetiletí je to první výstava, která představí české sklářské řemeslo a průmysl, včetně teda keramiky a porcelánu dohromady. To znamená jak technické, tak umělecké věci, jak ruční výrobu, tak průmyslovou výrobu, tak automatiku. A to tu zatím nebylo. A i to by mělo vlastně samozřejmě ukázat, že sklářství jako takové v žádné své podobě ani v té ruční není regresivní. Což se taky čas od času můžete dozvědět, že je to takové řemeslo, které se vlastně dělá 300 let stejně a mě to nezajímá, já to studovat nechci a málo si tím vydělám. Což mimochodem je druhá chronická nemoc, že ruční práce ve sklářství jako takovém, zase mě Marek, když tak doplní, když asociace zveřejňuje vždycky výroční zprávy, jak si na tom stojí mzdově třeba, tak suverénně ta nejhorší volba, kterou máte, je věnovat se ruční výrobě skla, pokud jste zaměstnanec, což je taky věc, která není samozřejmě úplně ideální v tom, když se máte vybírat své budoucí povolání jako student nebo v tomto případě jeho rodič, který o tom rozhoduje. Takže i to souvisí s tou špatnou imidží,
Myslím, že se snažíme v rámci té skupiny, každopádně v rámci muzeí, galerií, všech asociací a společností dělat všechno pro to, aby jsme, řekněme, zvrátili tu tendenci vnímat pořekadlo řemeslo má zlaté dno s důrazem na to dno. Protože všichni víme, že řada výtvarných umělců je zcela závislá na stářských řemeslnících a na některé řemeslníky čekají výtvarníci měsíce, než se na ně řemeslník udělá čas a má prostor pro ně třeba vybrousit věc. Konec konců krásný příklad je bruselské sympozium ve Světle nad Sázavou, které proběhlo minulý pátek, což je v podstatě jediné čistě profesní sympozium, včetně Riteckého potom, které se potom ještě koná v Kamenickém Šenově. Takže tohle jsou všechny akce, které tomu nějakým způsobem pomáhají. Pravda je zcela jistě to, že to, o čem mluvíte, že musíte ve chvíli, kdy chcete prezentovat to, co vaše škola umí a potřebujete to prezentovat na nějakém veřejném eventu, tak aby si to platila škola z běžného rozpočtu je samozřejmě zvláštní, že se na to žádným způsobem nemyslí a je to určitě věc, kterou bychom v těch záchovných opatřeních měli minimálně navrhnout, si myslím, za nás. Děkuji. Tak já děkuji kolegovi a ještě se nám pořád hlásí paní Limová, jestli se dobře dívám, pan Kubín i pan Kubáč. Chcete všichni mluvit? Tak začnu zase paní Ritou. Si tady pořád usurpuju slovo, tak mě když tak vypněte, kdyby už to bylo moc, ale tohle je hrozně zajímavý a napadlo mě při tom, když pánové mluvili, že jsme na poslední schůzce té mezinárodní skupiny také probírali, jakým způsobem zapojují jejich komunity a jak vlastně budou formulovat ty záchovná opatření a co už dělají teď. A třeba ve Finsku funguje nějaký jako opravdu webové stránky, které vlastně spojují všechny lidi, kteří ruční výrobou skla nějakým způsobem žijí nebo se v ní střetávají. A říkali, že to je platforma, která se jim ohromně osvědčila, protože funguje jako určitá databáze vlastně sklářů i třeba nějakých specifických technik. Funguje jako platforma, kde se dozvídají vzájemně o různých akcích, které probíhají všude, mohou se různě propojovat a spolupracovat na nějakých projektech, promítají to do sociálních médií, jako médií, která dneska asi třeba mladší generaci osloví mnohem více než nějaký noviny, bohužel. A myslíte si, že já vím, že muzeum samozřejmě funguje se svým webem, že také máme databázy. Myslíte si, že třeba tahle cesta by také mohla pomoct mít nějaké ještě jako lépe vytvořené nebo lépe administrované stránky, kde by ta propagace mohla takhle fungovat? Například v tom finském příkladu nám říkali, že když mají nějakého starého zkušeného mistra nebo nějakou speciální techniku, takže z toho točí videa, která potom dávají, umisťují na ty weby, takže je tam část, jako kde se skláři mezi sebou propojují a pak část pro veřejnost, která tímhle způsobem nahlíží pod pokličku toho, co vlastně to řemeslo obnáší. Tak to mi přišlo jako docela dobrý bod a chtěla bych znát váš názor. Možná už něco takového existuje a jenom já to nevím, to je samozřejmě možné. A druhá věc, která mě napadla, je, jestli by vám pomohl cestovní ruch a nějaké lepší propojení s Czech Tourismem nebo třeba s těmi krajskými destinačními agentury. Samozřejmě nikdo asi nechce udělat z hutí a ze sklářů nějakou turistickou atrakci, jo? To by naopak tomu prvku asi ublížilo. Ale minimálně jako zapojit ta místa do těch turistických aktivit, jako být si jistý, že budou na stezkách. Máte s tím nějaké zkušenosti? Funguje to tak už teď? Nebo myslíte si, že tady třeba by byla příležitost něco udělat? A už mlčím. Děkuju. Tak já vidím, že pořád pan Kubáč se hlásí, tak jestli je to k tomuhle nebo k něčemu jinému, vy můžete. Děkuji, je to k tomu tématu. Ty videa vlastně instruktážní, které nějakým způsobem jsme museli v rámci distanční výuky úplně uchopit, protože jak jsme unikátní školou, tak neexistuje žádná prostě jako vůbec jako video reportáže nebo prostě jako video návody i pro ty žáky, takže my jsme to prostě museli dělat tak, aby ti žáci prvního ročníku těch sklářů, kteří v podstatě tam byli první 14 dnů vlastně
na té odborné praxi a pak najednou byl lockdown a na to jsme si vůbec ani nesáhli, tak jsme prostě natáčeli vlastní instruktážní videa pro ně, aby vůbec věděli, o co se jedná. Samozřejmě jsme tam pracovali i s chybou. Mám skvělé mistrové, takže prostě oni tam, když popisovali vlastně, když jako natáčeli a ukazovali, tak přesně tam mluvili o tom, jak k tomu dochází, na co si ten žák musí dávat pozor. Takže trošku by nám pomohlo vlastně i v rámci jako toho stářství, aby někdo pozvedl ten prapor a vůbec se tímhle s tím jako zabýval, protože co si budeme povídat, tak jako učebnice o sklářství a bižuterii prostě už nikdo vůbec nepíše ani nepublikuje. A my žijeme vlastně z toho, co bylo před 30 lety. To je úplně trošku jako zoufalství z našeho pohledu. A byli bychom rádi, kdyby se tím někdo začal regulárně zabývat vlastně a po případě i ty výukový texty vůbec pro budoucí skláře a tu bižuterní výrobu prostě publikoval, protože to nedělá nikdo. Jo. A jsme teda rádi, protože v podstatě kraj nás vybral jako jednu z páteřních sítí Libereckého kraje a komplexně se u nás renovují dílny odborného vzdělávání. Měli jsme tady trošku komplikace s tou rekonstrukcí, ale už se to prostě jako táhne do nějakého zdárného konce. Měly by tady u nás být v podstatě i jako licí linky od středivý lití, kdy to vlastně jako nikdo vůbec ani nevyučuje v tom školství a ani žádná vysoká škola a podobně, takže my budeme takový průkopníci, že vlastně na naší úrovni řemeslných oborů se tady budeme snažit jako jít trošku ještě dál a využívat úplně ty nové unikátní technologie, které prostě jsou už jako v té práci vlastně těch firem, ale žádná škola prostě ještě jako tohle s tím směrem nešla a uvidíme, jak se s tím poperem, budeme se s tím muset naučit pracovat. V podstatě jsme i s jednou firmou nebo s jedním pánem vyvíjeli sklářský kahan, který bude prostě variabilní, ten bude jak pro foukání technického skla, tak prostě bude i pro figurkáře, takže pokračujeme v těch inovativních prvcích, ale jsme limitovaní tím, co si můžeme dovolit. No. Asi tak. Děkujeme. Tak paní Dita. Já se strašně omlouvám, ale napadá mě to vždycky, když tady kolega hovoří. A můžu se zeptat, máte nějaké třeba družby s jinými sklářskými školy? Protože tady vidím jako moc pěknou příležitost třeba se propojit s těmi mezinárodními aktéry, s těmi našimi tady kolegy z jiných zemí a vzájemně se třeba inspirovat, pomáhat si, možná ta výměna škol, tady to by byla dobrá cesta, případně překlad jejich novějších učebních manuálů, jestli my je nemáme. Tak ta spolupráce na mezinárodní úrovni ještě tak nějak jako úplně nefunguje. Samozřejmě jsem se chtěl zapojit do Erasmu, ale to musíte mít taky tým lidí, kteří prostě budou to chtít vlastně jako ochotní dělat. V podstatě to sklářství se potýká s tím, že vlastně, nebo u nás na škole, já mám průměr pedagogického sboru 58 let, spousta už jich je v důchodu nebo těsně před důchodem. Snažím se to nějakým způsobem prostě jako obměnit, ale ty specialisty, který byste potřebovali jako nalákat do toho systému, tak těch jako moc není a v tu chvíli prostě jsme jako hodně limitovaný. Trošku jsme si mysleli, že nám pomůže vlastně změna zákona o pedagogických pracovnících, kdyby jsme se mohli prostě ty specialisty jako dostat, ale teď nám do toho trošku politici hodili vidle a ta změna prostě neproběhne, tím pádem si nemůžeme prostě jako pedagogy vybírat ty lidi, kteří by mohli učit, ačkoliv třeba nemají pedagogické vzdělání, ale jako ta didaktika prostě buď v nich je a buď přenesou ty své zkušenosti, což je jako strašně důležitý. A nebo si prostě budeme hrát na to, že všichni budou muset být jako pedagogové s titulem prostě budeme na teoretické bázi. Jo. Nechtěl bych se dostat do situace, kdy bych to musel vlastně jako začít flikovat, takže ano, vezmu sem plně kvalifikovaného člověka, ale ten si prostě na tu odbornou praxi nikdy jako nesah, což
tam to tak nějak zatím jako spěje, ale trošku se s tím jako snažíme bojovat, protože já jsem členem Sdružení učňovských zařízení, jsme jako poradní orgán ministerstva školství, docela se nám jako podařilo zachytit takové věci, co ministerstvo chtělo trošku jako protlačit a my jsme to zabrzdili, ať už je to vlastně zvýšení vyučovací povinnosti pro zástupce ředitele nebo pro vedoucí učitele odborné praxe, protože pokud by se jim to zvyhlo, tak tím pádem vlastně veškeré propagační aktivity by přestaly fungovat, protože pokud by můj mistr, který tyhle ty aktivity potom ještě jako dělá nad rámec, musel učit víc, tak v tu chvíli vlastně už to nejsme vůbec schopni obsáhnout. Takže jako my se s tím perem, doufáme, že budeme moct vlastně jako přijímat ty odborníky z té praxe a že nám to prostě ta legislativa umožní. A ta spolupráce s těmi školami chtěli jsme, dokonce jsem vlastně byl i v Domu zahraniční spolupráce, protože jsme chtěli vyjet do Itálie, té meky vlastně ty bižuterie nebo prostě jako toho sklářství, ale přes ten Dům zahraniční spolupráce se nám nepodařilo prostě najít spolupracující školu, která by prostě tam s námi mohla navázat jako ten kontakt a aby jsme si třeba udělali i nějaký výměnný pobyt. Já si myslím, že až budeme mít zrekonstruovaný ty dílny, což si myslím, že bude letos ke konci kalendářního roku, takže se budeme moct mít pak čím hodně chlubit. Takže určitě i ten web vlastně na té asociaci sklářského a kremeckého průmyslu, kdyby tam byla třeba ta podpora těch škol a mohli jsme tam prezentovat, měli tam nějakou tu svoji, nějaký ten odkaz, možná i nějakými prokliky, aby jsme ukázali, co my všechno můžeme nabízet, tak by bylo jedině přínosným. Takže já se zkouším dostávat do různých asociací, které mi pomáhají k tomu, abych já vlastně to řemeslo jako unikátní prostě zachoval. Takže teď jsem zjistil, že asi u kolegy v asociaci sklářského a kremeckého průmyslu možná nejsme. A prostě okamžitě tam dám přihlášku, protože vidím, že je potřeba prostě jako se spojit a jít dál, protože tu káru taháme vlastně ty sklářské školy a je nás tak strašně málo. A ten lobbying, který z toho ministerstva obchodu a průmyslu vždycky byl, tak bylo pouze pro strojírenství, jo, pro ten průmysl. A ten sklářský byl trošku malinko opomíjený a to nám jako ne úplně pomohlo, protože všichni vlastně chtějí být teďka techniky a prostě jako a nikoli v těmi umělci a skláři, aby prostě jako to řemeslo mohli tlačit dál. Tak já myslím, že jsem se vyčerpal, abych nemluvil jenom já. Děkuji za slovo. Vyčerpal jste se velmi plodně, je to dobrý. Já bych teď tady dala slovo ještě kolegovi Novému, který by na vás chtěl reagovat. Technicky, pane řediteli, vy jste součástí té výstavy, protože asociace má nějaké kolektivní členy a vy jste součástí Svazu výrobců skla a bižuterie, takže už máme dokonce exponáty připravený, tam je všechno vyřízeno. Nemusíte se hlásit nikam znova, už jste člen. Tak potom jsem si všimla, eviduju pana Mergla, že chce hovořit, ale nejdřív bych si dovolila reagovat na chat, kde se nám paní Karlová přihlásila s žádostí, nechytila kalendář následných kroků. Ten opravdu zatím není předmětem tohoto jednání. My teď sbíráme ještě pořád jakoby podněty, abychom co nejlépe byli schopni připravovat tu nominaci a ta záchovná opatření. A počítáme, že tedy někdy v září by se potom udělala opravdu už naživo schůzka další se všemi účastníky, se všemi nositeli, kde už nakrokujeme další věci, budou se moci ty připravené nominace připomínkovat a podobně. A jak máme podchycenou návaznost na Křišťálové údolí, tak samozřejmě máme nejenom na Křišťálové údolí, ale právě i na ty sklářské aktivity na Vysočině a podobně. Snažíme se o akcích, o kterých víme a o takových projektech, tak je tam všechny zmínit a zakomponovat do té nominace, aby se tam nějakým způsobem objevily. A teď bych teda poprosila pana Mergla. Já jsem se tady, pardon, probudil tady taky. Já jenom několik takových drobností. Doufám, že mi slyšíte teda teď už, jo. Je to dobrý. Jste strašně špatně slyšet, strašně špatně. Budeš muset křičet. Já to zkusím. Ten se vypnul, zesílit, jestli to půjde. Tak,
aby vám zase nezalehly uši, ale potom. Už je to lepší? Tohle už je super. Teď jste to vyřešil. Ne, no, jsem to nějak vyřešil. Já jenom k těm školám, protože, jak jsem tady už na začátku říkal, proběhla dvě sezení vlastně k této problematice tehdy v Německu. Jedno bylo ve Walzasen, kde se pořád ještě tedy fouká sklo tedy do válců a roztáčí se tedy katedrální sklo. A druhá byla, to druhé sezení bylo ve Frauenau ve škole. A je zajímavé, že v podstatě kolegové tedy ze škol prominou, ale že podobné nářky vlastně jsme slyšeli tedy už tam, tedy před tím rokem, jak ve Frauenau, tak v podstatě tedy i ze strany Reinbachu a dalších. A v podstatě i ty nářky směřovaly k tomu, my bychom rádi spolupracovali tedy se školami tedy jinde, ale nějak nám to nejde, nějak se to tedy nerozvíjí. Zkoušeli jste třeba tuhle cestu? Pak je tam ještě jedna taková tedy možnost, a to je, už jsem byl asi dvakrát nebo třikrát v žiry Glasspreis v Reinbachu, což tedy organizuje muzeum v Reinbachu, ale je to taková výstavní síň, která je vlastně v komplexu té jejich tedy sklářské školy. A ta soutěž, to je právě pro v podstatě studenty tedy středních uměleckých sklářských škol a účastní se jejich už dnes tedy v podstatě školy z celé Evropy. Počínají rumunském a končí tedy španělském a Finové jsou tam a jsou tam prostě hnedle všichni. A byly tam tedy i české školy, ale v podstatě s velmi minimální tedy účastí. Jo. To znamená, že tohle je třeba také jedna z možností, jak teda navázat kontakt jednak a jednak jak jakoby motivovat tedy studentstvo k tomu, aby se tedy na nějakém tedy jiné úrovni, v jiné tedy rovině nějakým způsobem tedy předvedli. A vlastně tím získali určitý vztah tedy, nebo aby jim to taksi podnítilo ještě ten vztah tedy k tomu řemeslu, ten jejich tedy, dejme tomu, vlastní úspěch. A tím směřuji ještě k tomu, co je tak jako nám s Petrem tedy profesionální deformací. A to je vlastně vztah tedy k historii sklářství. A když si uvědomíme, že vlastně to, o čem se tady tedy jedná, že vlastně jde o potvrzení jakési tedy tradice, která tady trvá tedy už, já nevím, jak, kolik tedy století, a vlastně k té tradici, nebo tu tradici je potřeba tedy vyzvednout na určitou úroveň, protože to je tradice, která má jaksi celosvětový tedy dosah, to za prvé, už historicky, a za druhé, vlastně my se snažíme jí tedy nějakým způsobem tedy podpořit v tom, aby pokračovala. A to znamená, že a to, aby něco pokračovalo, tak musíme mít vztah tedy k té historii. A jestliže tedy ty studenti, a já to vidím, já jsem učím v Plzni, učím budoucí konzistoriky, ten vztah vlastně k té historii se musí, nebo jeden z těch způsobů, jak ho tedy chci vytvořit, je tu historii znát, jako jak můžu mít vztah k něčemu, když to neznám. A tady nastává teda velká komplikace. Jako nakolik třeba znají tedy studenti těch škol historii té školy. Jako jak často se tedy o tom mluví. Nestálo by za to, dejme tomu tedy do té přihlášky, v podstatě i udělat tedy rozbor toho, jak se právě tedy sklářské školství vlastně v našich oblastech tedy vyvíjelo. A vlastně to položit jako příklad tomu, jak bychom to tedy chtěli dál. Protože jak to bylo? Petře, ty to víš. Ty školy byly zakládány proto, aby byly vychováni tedy specialisté, aby byly vychováni řemeslníci pro ty jednotlivé tedy obory. Kamenicko-šternovská škola, Borská škola měly řadu tedy oborů, které dnes už v podstatě některé z nich ani neexistují. Ale prostě tam se, to byl ten vztah. A když si tohle vezmeme, jak to funguje dnes, vezmeme si takové sklárny, jako je naše oblíbená Mozdravská sklárna, a mají ty tam tedy nějakou budoucnost, mají tam tedy nějaké možnosti tedy si vychovávat své vlastní tedy studenty. Ty školy byly původně podporovány těmi výrobci, všemi těmi rafinériemi, které byly v severních Čechách, sklárnami, které byly v oblastech tedy sklářských. Proč tohle vlastně dnes tedy, no nechci říct neexistuje, ale existuje tedy jenom omezeně. Takže to jsou možná otázky, které by se do toho tedy měly nějakým způsobem tedy vnést, a vlastně vysvětlit tedy i proč se vlastně tahle tradice tedy chce uchovat. To je jenom tak, jako co mě jaksi v reakci napadá. Já jenom ještě k těm minulým sezením, které jsem tady naznačil na začátku. Ono to skutečně, bych řekl česky řečeno, kikslo tedy asi na té německé straně.
z jednoho prostého důvodu, že oni také nebyli schopni se tam tedy domluvit přesně tedy, co vlastně chtějí. Ono totiž původně celý ten projekt nebo celá ta přihláška měla být směřována velice úzce pouze tedy na proces foukání skla. Což samozřejmě tedy v našich poměrech asi by tohle to příliš tedy neuspělo, když si vzpomenu tedy na všechny, na celý ten rozsah tedy severočeského, dnes tedy bohužel už severočeského a vysočinského tedy sklářství, abych tedy nechal pozadí. Já tady mám vlastně takový poslední, já jsem si to ještě vytáhl z těch svých dokumentů, které jsem měl, to byl vlastně poslední tedy materiál, který byl v rámci toho jednání v tom Německu tedy vytvořen, a to byl přesně ten materiál, o kterém vy jste tady zpočátku mluvili. Jsou tam přesně ty jednotlivé tedy body, jak by to mělo probíhat, což je samozřejmě tedy jaksi běžný úzus v podávání těch přihlášek. A pak se tady objevila, my jsme o tom mluvili už několikrát, už loni a možná už předloni s paní ředitelkou Koenigsmarkovou, tady se objevila z toho českého, z té české strany jedna taková jaksi drobná překážka. A to já teď nevím, jak to je možná, že to tak vůbec není. Ale bylo řečeno, že vlastně abychom tu přihlášku mohli podat, takže že musíme jaksi čekat v řadě. Že mezi tím, že ministerstvo může podávat jaksi určitý limitovaný tedy počet těch přihlášek, jestli jednoročně, nebo jak to bylo. A v té době vlastně měli přednost v podstatě všechny ty tedy nemateriální památky toho, bych řekl, lidového charakteru, ať už jsou to ty moravské zvyky a tak dále. No, takže nevím, jak tohle bylo. Proto to tak jako svým způsobem tedy usnulo a je fakt tedy, že velmi, velmi činní v tom byli právě tedy Finové, paní kolegyně tedy s Remake Musea a některé další. Já už to nebudu dál tedy rozšiřovat, ale chtěl bych jenom jaksi nabídnout. Umělecko-průmyslové muzeum má své stálé expozice, má své tedy výstavy. My se skutečně snažíme podporovat jaksi ten historický vztah tedy k tomu materiálu, ale samozřejmě tedy i tu současnost, vys tedy stále expozice tedy Plejády, která je v Umělecko-průmyslovém muzeu. A myslím, že je škoda, že vlastně na ty výstavy, nemluvím teď o veřejnosti, ale mluvím právě tedy o těch ksi budoucích sklářích, o ty výstavy je zájem minimální. Jako my můžeme nabízet v podstatě doprovodné programy, můžou k nám jezdit tedy školy, jako jsou připraveny, je připravena řada v podstatě materiálů, PowerPointů o historii českého sklářství, o speciálních tedy technikách, o jaksi, historii těch škol, jdeme tomu. Tohle můžeme tedy nabídnout a bych řekl, že rádi to pro tento účel tedy bychom tedy využili. Stačí jenom tak, jak si navázat kontakt, tak to doufám, že se nám, my tak jako strojíme trošku stranou, takže je to možná i tedy naší vinou, ale obraťte se na nás, prosím. Tak, děkuji. Já děkuji panu Merglovi. Možná se jenom přidáme k tomu jeho postesku, k nám mohou všichni studenti oborových škol zadarmo a taky nechodí. Nebo chodí úplně minimálně, takže opravdu už se snažím jim teď cíleně nabízet i komentované prohlídky, tak se to trošku zlepšilo, ale musíme se ho snažit, aby jsme je trošku zaháčkovali. A teď to Marek, vám mají za rohem, no. Marek Novák se hlásí už dlouho, tak mu dávám slovo. Děkuju. Já jsem krátce jenom reagoval, ať už na to, co říkal pan Kubáš, nebo dneska zajímavou určitě diskuzi. Co se týká podpory vzdělávání, připravujeme na listopad. Posunul se nám to trošku o rok vzhledem k situaci, ale kulatý stůl vlastně prostřednictvím vysoké školy ke spolupráci s firmama a také podporu celého technického vzdělávání. Vzhledem na ten posun, asi bychom to dobře využili k tomu, aby jsme tam po volbách pozvali zástupce, ať už ministerstva školství, a případně i ty podněty, co tady zazněly, typu určitě podlimitních tříd a tak dále, určitě jsou některé otázky, které bychom měli otevřít, a případně myslím, že bychom našli podporu i u dalších oborových asociací, sdružení, aby jsme některé tyto body řešili přímo s ministerstvem. A jinak rád se, když tak za panem ředitelem zastavím osobně, abych mu trochu představil i jak činnost asociace, tak i možnosti prezentace
i pro nečleny třeba v rámci našich, našich stránek škol, co se týká teda pro nečlenů škol. A jinak určitě děkuju, říkám, dneska je ta diskuze určitě zajímavá. Tak my děkujeme. Byla přihlášena paní Karlová, ale už se zase odhlásila a někam odběhla. Takže myslím, že paní Rimová, že se hlásí, nebo se mi to zdálo? Ne. Jo, tak paní Karlová, chtěla jste ještě něco? Jasně, já jsem měla spoustu komentářů, ale oni potom, jako některé byly už rovnou zodpovězené a některé byly přebité nějakými jinými informacemi. Takže já možná jenom úplně zjednodušeně, protože tady evidentně, když koukám vlastně na ten seznam těch lidí, tak teď tady možná za ty skláře, kteří tady někdy byli oslovováni v těch řečích, tak vlastně možná jako jsem v menšině. Já bych jenom chtěla říct, že to je strašně zajímavá diskuze z mýho pohledu, protože vlastně slyším o tom sklářství trošku z jiného úhlu pohledu, než tak, jak samozřejmě my si povídáme mezi sebou na spoustě jiných schůzkách nebo jednáních. A já spíš k tomu vzdělávání. My teda máme sídlo přímo v Kamenickém Šenově, spolupracujeme, chce se mi říct teď, když slyším některé ty stesky, velmi úzce se školou v Kamenickém Šenově. A snažíme se být nápomocní samozřejmě, ale jenom do určitých míry v určitých oblastech, kde můžeme být nápomocní. To znamená, ať už praxe, nebo tady spolupráce na úrovni designérů a podobně. Ale určitě nejsme ti a troufám si říct, že to nemůže být jako ze zcela logických, praktických důvodů žádná firma, která by byla schopná, ochotná, dokonce měla kompetence k tomu, aby teda stavěla učební osnovy nebo aby tomu dávala ten rozměr toho vzdělávacího programu jako takového. My opravdu můžeme nabídnout za nás pouze ať už tu praktickou část nebo některý možná specializovaný workshopy a podobně. Takže tam definitivně si myslím, že, a to nejsme sami samozřejmě, to vnímám tu spolupráci i na jiných firmách, takže tam jsme otevřený jakýkoliv nápomoci, protože definitivně platí to, že samozřejmě čím víc o tom mluvíme, čím víc se potkáváme, čím víc s panem v případě Kamenického Šenova Kopřivou tady to řešíme, tak se samozřejmě jako zvládneme ladit a pokud toho skláře potřebujeme, nebo pokud ta atmosféra tady je k tomu sklářství nakloněná, tak samozřejmě pro nás jako zaměstnavatele jakoby super půjde samozřejmě pro to, aby jsme my byli ty první, kteří si sáhnou. Takže je to pro nás samozřejmě i praktická věc. Ale to, co jsem ještě chtěla zmínit právě v návaznosti na to křišťálový údolí, na který jsem se ptala, jak to máme propojený nebo navázaný. My vlastně vzdělávání, a nejenom vzdělávání, ale my jsme to tam měli rozšířený jako o výchova a vzdělávání, tak vlastně to máme jako jednu z těch strategických oblastí. A je to na úrovni kraje, takže se mi chce věřit. A nevím teda teďkon tady, jestli se vás můžu vlastně takhle zeptat možná, jestli, protože ten projekt zastřešuje, řídí pan Pastva, jestli jste s ním už ve spojení, nebo on s vámi ve spojení, jestli vlastně tady ta část té diskuze, protože těch strategických oblastí je tam několik a já teda upřímně řečeno teďkon tady nechci listovat, abych si vedala ve strategii. Nevím, jestli třeba paní Valečková, budete si vybavovat, kde to termínově tady to mělo být na pořadu dne, jestli nejsem moc napřed. Já myslím, že úplně na pořadu dne to teď být nemělo, spolupráce se školami úplně, ale samozřejmě spíš dnes je to setkání takové informační, aby ty školy vůbec věděly, co se chystá, a že budeme chtít nějak formulovat ta záchovná opatření, která by jim pomohla, čili to, co je trápí, to, co tady kolegové ze škol říkali. Samozřejmě pan Pastva byl taky pozván, nicméně ani z kraje i z křišťálového údolí se nám omluvili členové, ale oni samozřejmě jsou docela dobře informovaní pravidelně, takže v tom projektu s námi určitě jedou, včetně toho vzdělávání. Ne, já chci říct jenom, že to vzdělávání tam byla jako relativně velká kapitola a vlastně všichni zástupci, kteří sedí vlastně v tom poradním sboru křišťálového údolí, tak to vnímali hodně podobně, ať už to byly firmy nebo školy, nebo dokonce zástupci právě kraje. Takže se mi chce věřit, že v blízké době tady to téma určitě s váma bude otevřený, protože tu potřebu si myslím, že vnímáme průřezově vlastně úplně všichni stejně. A jenom pro vaši informaci, my zase jako firma, protože opravdu jakoby to nevnímám tak, že bychom měli stavět ty učební osnovy a ten vzdělávací program jako takový, tak momentálně možná, jak berte to jako pozvánku, možná trochu zahájili jsme spolupráci
z Equalandy trošku v jiném módu, než jsme ji měli doteďka. A vlastně chystáme, když se bavíme o skle a o křišťále, tak chystáme křišťálovou stezku, která by měla vlastně provádět jednotlivýma těma expozicema. A podle té dohody s Equalandy, tak by měl vzniknout vzdělávací program, kde by vlastně ten křišťál byl víc v úzovkách pozicovaný, kde by to mělo být víc zaměřený na ten křišťál jako takový. A protože pan, teď se nespomenu to jeho jméno, říkal, že je ve spojení právě s jednotlivýma školama, s tím vlastně, který výukový programy stavět, jak je koncipovat, aby to bylo i pro ty školy jako takový dostatečně vzdělávací a přínosný, tak vlastně je připravený upravovat a modifikovat ty vzdělávací kampaně. Máme to teď připravený tak, že bychom měli do konce června tam dokončit v úzovkách ty zastavení křišťálové stezky a zároveň tam děláme světelnou instalaci, která by měla být finále za odměnu pro ty, kteří tou stezkou projdou a splní to. A v červenci, začátkem července, bychom to chtěli komunikovat. Samozřejmě, že to je v případě Equalandie nejenom o školách, ale i těch, jak to mám říct, platících turistech a návštěvnících, takže proto samozřejmě to spuštění je teď načasované právě na tu letní sezónu. Doufujeme, že budeme moct všichni cestovat, takže se něco nepřihodí. Takže je to samozřejmě spojený tímhle směrem, ale definitivně v té Equalandii jsou připravený a pokud to bude ten ohlas a ten, to vnímání toho křišťálu zajímavý a my to chceme, aby bylo, tak vlastně by se tady to mělo potom rozrolovávat dál do těch, jakoby, do těch návštěvnických programů a do těch vzdělávacích programů, které by zase v obráceně možná mohly ať už školy, studenty nebo další samozřejmě zájem o to sklářství trošku namotivovat. Ale pořád to není teda o tom, že se připraví nějaký vzdělávací plán a normálně nějaký osnovy pro celý sklářský, nevím, musím říct, obor nebo program. Takže my na to jdeme takhle trošku oklikovat, pomáháme z těchto směrů. Ale to co tady bylo zmiňované, tak v tom samozřejmě jako neumíme pomoct. Ale máme definitivně a jednoho bývalého zaměstnance, který kdybyste hledali někoho, kdo má znalosti technologický, produktový, o sklářství, o sklářičině, tak to možná vlastně tamhle koukám na Petra Novýho, tak jich máme víc, ale tak definitivně umím nabídnout několik jmen, který by mohli určitě a rádi spolupracovat na přípravě nějaký skript nebo nějakého vzdělávacího programu. Dejte vědět. Tak já určitě děkuju. Pan Kubáč se přihlásil. Já jenom malinká reakce. My jako škola spolupracujeme velmi vlastně s ne Národní pedagogický institut, ale teď už se to vlastně, jo, Národní pedagogický institut, už se to trošku jako změnilo, Národní ústav vzdělávání, s tím, že vůbec jako ladíme reformu rámcově vzdělávacích programů, protože spousta věcí prostě už z toho vypadla a teď trošku akorát nás malinko mrzí, že jak byl ten COVID, tak najednou se to ministerstvo absolutně zastavilo a všichni byli jenom prostě na mailech, kdy ta komunikace jako na telefonech nefungovala, takže Tam ta reforma, která by nám mohla v podstatě pomoct a v návaznosti i na Národní soustavu kvalifikací, kde to jako má být, protože to ministerstvo tlačí jako svůj bývalý projekt a aby jako to pak někde zakotvila, protože je tam problém, že to stálo neskutečný peníze a když by to nepropsali vlastně do toho, tak by to bylo to selhání a asi by zřejmě museli vrátit všechny dotace, co to stálo. Takže tam už s tím spolupracujeme. Samozřejmě ti odborníci, co jsou, tak budeme jedině rádi, ale to vlastně to naše foukání technického skla, prostě kdy to jako snad učíme jediný v republice, nebo ta výroba bižuterie má prostě jako své specifika a tam musíme teda čerpat z těch knih, které nenapsal nikdo jako lepší. Jsme rádi, že jsme aspoň prostě něco zachránili, ale tam naše spolupráce i s těmi zaměstnavateli, když to řeknu takhle, tak 85%, možná 90% našich žáků je v podstatě na firmách. Jo. Takže my si je tady chviličku jako nějak držíme, ale pokud jsou potom schopni a ty firmy akceptují vlastně to, že u nich budou provádět ty praxe, tak tam jsou vlastně jako okamžitě. Takže jsme s tou spolupráci těch zaměstnavatelů velmi spokojení. Teď akorát ta možnost vlastně toho covidu v podstatě rok a půl jsme byli trošku jako zašlápnutí všichni, kdy jsme měli zakázaný
vůbec jako tu praxi dělat, tak já jsem konzultace, které ministerstvo povolilo, tak jsem povýšil na konzultace jedna u jedný, takže vlastně mý mistři odborného výcviku si prostě jsem ten den rozdělil na dvě poloviny a měli vlastně intenzivní výuku toho žáka. Takže my jsme úplně od toho odborného výcviku neustoupili a šli jsme jako trošku tomu naproti a teď se nám to osvědčilo, protože naši žáci, co prostě budou potom jako končit, tak myslím si, že jsou připraveni dostatečně a že nikdo z nich neselže. Takže jim jako pomohlo i to, že i ty odborné dílny, když jsme mohli vlastně ty konzultace mít, takže prostě jako využívali, jak mohli a když se vám tam vlastně 4 hodiny denně věnuje pouze ten mistr odborného výcviku a dá vám opravdu jako tu nálož, a můžete si to zkoušet a máte ho v podstatě jenom jako vy, tak i těm žákům to prostě jako dalo hodně. Jinak pan Pastva, agentura regionálního rozvoje vlastně na kraji, jenom trošku to upřesním, už byly natočeny instruktážní videa o školách vlastně. My jsme vlastně v rámci toho covidu tady museli zinscenovat nějaké předvádění na to instruktážní video, protože jak ty dílny byly všechny zavřeny, tak prostě jsme neměli jako co natočit, ale podařilo se to, takže vlastně na tom Křišťálovém údolí už tam ty spoty jsou. Teď akorát čekáme, až se trošku jako rozjede víc. No. Tak asi tak. Děkuju. Tak já moc poděkuju. Asi bych si dovolila v tuhle chvíli ukončit trošku diskuzi o školství. A jenom bych chtěla vyzvat všechny, kteří mají pocit, že k tomu mají ještě co říct, co dodat, aby nám to prostě hodili do mailu, abychom my s tím mohli pracovat při formulaci těch záchovných opatření a toho, co koho trápí a případně, co se s tím dá nebo nedá dělat. Jinak ta diskuze byla samozřejmě velmi podnětná, si myslím, že jsme se dozvěděli hodně. Dovolila bych si ještě reagovat na pana Mergla, který tady vlastně mluvil o tom, co se dělo někdy před 3 lety, když se s Němci pokoušeli vlastně rozjet ten zápis a někde to skončilo, nevíme kde. Já bych tady chtěla opravdu zdůraznit, že ono to jednání o tom, že to nebude už jenom ta výroba plochého skla ruční, ale z těch dutých válců, ale že do toho dostaneme opravdu všechny horké studené techniky, včetně toho materiálu, té substance, ta byla velmi složitá. Dámy tady z Ministerstva kultury a z Valašského Meziříčí z Rožnova, v tom udělali obrovský kus práce. My jim tímto chceme poděkovat, protože my jsme sice vyzbrojili informacemi, ale oni to museli zejména přes ty zatvrzelé Němce velmi složitě prokopávat a ti Němci se nechtěli vzdát toho, že to bude jenom to, co chtějí oni a ne to, co by pomohlo i těm ostatním. Takže to je možná ještě taková věc, která se tady sluší říct, že se vlastně povedlo celou tu nominaci rozšířit na vlastně celou šíři té ruční výroby skla, kterou tady v Čechách máme. Řekla bych možná až navzdor všem. Pan Merko se asi by na to chtěl teď reagovat ještě. Já na to chci reagovat a chci vám velice poděkovat, protože si myslím, že to je to jediné, tedy, protože omezit to pouze na foukání skla, jako to nemá jaksi v našich krajinách smysl svým způsobem. Je to jedna jaksi ze složek nebo z položek. Takže to, jak tam byl ten seznam, já to mám pěkně, jsem si to všechno pěkně napsal. Doufám, že ty materiály budou tedy k dosažení, to, co jsme tam měli tedy ke sdílení, ale já myslím, že to je přesně to, co by to tedy potřebovalo. A chci tím tedy jenom, blížíme se k závěru, každopádně tedy nabídnout jakoukoliv tedy spolupráci. Ostatně se známe, takže kdykoliv byste jaksi od umělecko-průmyslového muzea potřebovali nějakou podporu nebo cokoliv, tak proto jsme tu. Děkuju. Materiály k dispozici jsou už na našich webových stránkách vlastně od toho minulého setkání, co bylo proskláře na konci dubna, takže jsou tam dohledatelné. Jenom takový detail z jednání. My jsme nedávno měli online jednání právě se všemi ostatními účastníky z různých zemí. A tam se diskutuje téma, jestli člověk, který fouká ve sklárně, je stejný řemeslník jako ten, kdo fouká ve sklářském studiu. A vzhledem k tomu, že my jsme v podstatě poslední v rámci Evropy, poslední skutečně velmoc v ruční výrobě skla, o bižuterii nemluvě, to je samozřejmě velmi specifický obor,
tak tam je zřetelná tendence k tomu, aby, nebo byla zřetelná tendence, aby se to víceméně týkalo jen uměleckých řemeslníků. Takže tohle to jsou vlastně všechny věci, které se řešily a zrovna jsme tam třeba se bavili o tom, nikde jinde v Evropě už není ruční sklárna, která by měla třeba 150 zaměstnanců. Prostě nic takového nefunguje, takže my musíme i v rámci formulace všeho, včetně opatření, neexistuje žádná země, která by měla takovou síť státních škol, jako má Česká republika. Tak právě proto my jsme zvolili tu cestu, o které mluvila paní doktorka Kumínková, že se snažíme tím, že to všechno zobecňujeme a dáváme pod ty základní pojmy, tak tam dostat opravdu všechno, co se vyrábí ručně, včetně třeba ručního tažení tyčí. Ono už jenom vysvětlit kolegům z jiných zemí, co je to ruční tažení bižuterní tyče, není úplně legrace. A zároveň to vysvětlit v takové angličtině, naštěstí paní doktorka Komínková je v tom absolutně dokonalá, ale vysvětlit to tak, aby to pochopil nejenom sklář, ale i laik, co se tam vlastně děje. Takže já za sebe jako kurátora můžu říct, že mě na tom nejvíc fascinuje to, že vůbec jsme se dostali do té pozice, že můžeme mluvit o obecném zápisu ruční výroby skla, která konec konců tak, jak tady padlo, tak už by měla být součástí toho národního zápisu, který se bude projednávat na podzim. A tam je to právě pojato takhle široce. To znamená, že tam předpokládáme a doufáme, že ta nominace projde a už i s tím by se dalo marketingově pracovat. A je to v podstatě i přesně o tom, co říkala paní ředitelka Karlová z Preciosity Lighting. Není nic lepšího, než mít prezentaci sklářství v jakékoliv podobě v instituci nebo organizaci typu Babylon, Equalandie a tak dále, protože, jak jsem se snažil i říct, my vždycky máme jenom omezenou působnost jako instituce, ale toho standardního nadšeného laika chytneme jenom výjimečně. Takže jakékoliv takové akce, které se dokáží dostat za tu naši bublinu, když jsme ve sklářství, tak jsou samozřejmě úplně zásadní pro nás, protože potřebujeme, aby do sklářství přicházeli lidé z jiných oborů a ne, aby jsme byli závislí téměř na rodinných firmách a rodinných řemeslnicích, které jsou úžasné, ty firmy samozřejmě, ale do budoucna by to znamenalo už takovou fragmentalizaci, že by opravdu se o sklářství nemělo smysl bavit v rámci Ministerstva průmyslu a obchodu, ale byla by to záležitost Ministerstva pro místní rozvoj nebo Ministerstva kultury a to by byla rozhodně škoda. Ale v tom bychom právě v té jiné situaci než všechny ty ostatní země. Představte si nás, Maďarsko. Jaký v tom je ohromný rozdíl. Mimochodem to je i k tomu listu o tom seznamu těch zhruba 250 sklářských řemeslníků, kteří mají Finové. To jsou právě ty umělečtí řemeslníci. To je trošku zase jako něco jiného a ta komunita tam funguje tak, že v celé zemi je jedna jediná sklárna. A samozřejmě, že tam může taky nabídnout různé workshopy a podobné věci. A u nás by určitě prospělo, kdyby ta komunita spolu komunikovala čileji. Konec konců to je třeba rozdíl proti tomu Německu, kde jsou různé svazy pro různé typy výrob a u nás v podstatě nic, co by združovalo ony střední a drobné, hromadně nebo v nějaké majoritě neexistuje, takže možná konec konců to je jedno z možných zákonných opatření, že by bylo dobré doporučit, aby něco takového vzniklo a už nebudu zdržovat. Děkuji. Petře, to je úplně jako, to je na 100% tohle, protože já když si uvědomím, jak to jednání v tom Německu tady probíhalo, to bylo přesně tak. Oni sice se jaksi váží na tu tradici, ale v té své jaksi katastrofické situaci, která v tom Bavorsku je, jako vzhledem tedy k provozům těch velkých skláren, tak prostě touží potom, aby mohli foukat dál sklo, aby mohli dělat ty bubliny, když to teda přeženu. Jo. A to, ta většina těch vlastně sklářů nebo těch zástupců, tedy firm, který na tom sezení byli, tak byli právě z této oblasti. A tehdy tam byl z Čech, tam byl snad jeden sklář, tam byl snad někdo od Mozru, takže tam jaksi nebyla šance říct, ale podívejte se, to není jenom tedy o foukání skla, tedy to není jenom o těch bublinách. Jo. Ale dělejte to, nebo musí se to vzít daleko šířeji, aby skutečně bylo pochopeno, že to je sklářská tradice, že nejde tedy o jeden typ výrobku nebo o jedno, já nevím, typ skla nebo něco takového, ale že jde tedy o zachování skutečně řemeslného postupu, který má prostě tisíciletou tradici a který tady je potřeba tedy nějakým způsobem uchovat, ať v té nebo v té tedy podobě, v tom tedy provedení nebo v tom směru tedy té řemeslné práce. To je přesně tak, jak říkáš, prostě my jako tedy opravdu tedy velmoc, stále tedy ještě velmoc,
jako tak to tady chápeme takhle, že to, oni to mají skutečně vymezeno pouze tím ve Finsku prostě tím tu jednou sklárnou, která tam tedy z těch pěti, které tam původně byly, tedy funguje, no. To je furt dokola. Takže se vším všudy a já jsem teď spadl. Tak já děkuji. Tak jsem šel do myši, dobře. Tak já děkuji panu Mergovi a ještě bych dala a řekla bych poslední slovo paní Kumínkové, protože už hovoříme více než 2 hodiny, což si myslím, že na online schůzku dosti únavné, byť velmi plodné dnes teda. Musím říct, že k naší velké radosti velmi plodné. Takže teď ještě paní Kumínková, pak bych si dovolila to nějak shrnout, ukončit. Tak my moc děkujeme teda za všechny ty zajímavé myšlenky, které jsme si s Ditou zaznamenali. Zkuste přidat na hlase. Jo, přiblížím se. Už je to lepší? Super. Tak děkujeme moc za všechny ty zajímavé myšlenky. Já mám někdy pocit, že je skoro výhoda, že jsem vlastně jako laik a pan Nový mě jako systematicky zasvěcuje do těch věcí a já to pak dokážu jednoduše pojmenovat, ale tím pádem, tak my se tak jako doplňujeme, za což moc děkuju, protože jsou fakt úplně úžasní v Jablonci. Já jenom k tomu dalšímu postupu, protože ono moc není na co čekat a jako abychom s tím začali v září, je určitě jako pozdě, musíme s tím začít hned, s tím plánováním. A tohle to skutečně beru jako takovou úvodní schůzku, kde už jsme to vlastně rozjeli, dá se říct. A my jsme se včera s Ditou bavili, že bychom asi zkusili vytvořit nějakou online platformu, ať už nějaký googlový disk, formulář nebo něco, kam bychom vás vyzvali, my bychom to jakoby nastrukturovali tak, aby to pro vás bylo jednodušší, že to nebude prázdná stránka, kde píšte, co chcete, ale že vás zkusíme jako někam směřovat na základě toho, co už jsme si řekli, na základě toho, co nám vlastně řekli ti skláři, a že bychom během léta vás požádali, jestli byste mohli svými teda nápady tam přispívat, abychom si vytvořili jako nějakou základní databanku nápadů, které potom združíme do nějakých myšlenkových proudů a zkusíme z toho vytvořit nějaké priority a potom, kdybychom se sešli osobně, nevím, jestli až v září, nebo jestli se nám to povede dřív, to je těžko říct, jako to si ještě domluvíme, tak tam bychom vlastně už mohli vést nějakou takový v uvozovkách strukturovaný workshop, kde bychom už mohli dojít k něčemu konkrétnímu. A my v mezičase se pokusíme skrze Ministerstvo kultury oficiálně oslovit ta ostatní ministerstva všechna a vytvořit případně nějakou delegaci, která tam bude klepat na dveře a říká, jak je sklářství boží a strašně důležité a že hrozně potřebujeme, aby nám všichni pomohli. Takže to se pokusíme asi už teď během léta jako řešit, protože toho času není moc a ti Francouzi vlastně už nám před měsícem nebo 2 měsíci řekli, tak nám pošlete ty svoje záchovná opatření, jenomže to není tak jednoduché to vymyslet. Takže budeme na tom asi jako přes léto všichni pracovat a budeme rádi, když na tom budete pracovat s náma. Tak já děkuju paní Kumínkové. Omlouvám se všem, že jsem nepoužívala vaše tituly. Já mám radši ty jména než tituly, takže doufám, že se nikdo neurazí. Říkám, vždycky jsme se nejdřív všichni nějak jmenovali, pak teprve jsme něco vystudovali, takže doufám, že mě nikdo za to nebude kamenovat. Paní Kumínková to za mě vlastně i krásně všechno shrnula, ukončila, řekla, jak bychom měli pokračovat. Já bych si dovolila vám teda všem moc poděkovat, že jste se dneska zúčastnili. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak ty prezentace jsou už opravdu k dispozici vlastně od toho sklářského setkání na konci dubna na našem webu. Takže když trošku budete hledat, tak to tam určitě najdete, než my uděláme ten speciální odkaz, na kterém se pracuje momentálně. A potom už byste měli najít všechno vlastně pod jednou střížkou, dá se říct. A to by se potom možná dalo použít i jako ta platforma, o které mluvila paní doktorka Kumínková. Takže pojďme si všichni držet pěsti a řekněme si, že teda někdy v průběhu srpna asi se rozjede nějaké další kolo, nějaké další aktivity. A byť chápeme, že s těma školama to v srpnu asi není úplně jednoduchý, ale pokusíme se nějak dál postoupit. No, určitě se zatím nebudeme flákat a budeme všichni na té nominaci nějak pracovat. A kdybychom něco potřebovali, tak se ozveme zrovna. Takže moc děkujeme všem za účast. Děkuju Ministerstvu kultury, že zase připravilo tuhle
tohle webové setkání, kde jsme se mohli všichni vidět, slyšet, i když bychom se radši viděli určitě naživo. Mějte se moc hezky a ať se nám všem daří a držme si palce nebo pěsti, ať máme štěstí. Ale musíme si ho odpracovat. Naschranou. Naschranou taky. Hezké odpoledne všem. Tak jo, tak já myslím, že dneska lepší než minule. Minule to bylo taky dobré. Tak bylo dobré, ale teď byla větší účast, což je skvělý. No, jo, jo. Tak ty instituce přece jsou spíš tak jako na to, že sedí v té kanceláři a zúčastní se. Já jsem moc ráda, že se zúčastnila paní Karlová, protože Precioza je přece velký hráč a ona dneska vládne Preciozou. A mají i velký podíl té ruční práce a vlastně z Preciozy jsme tam měli 3 účastníky, což je docela dost, včetně téměř nejvyšší generálky, se dá říct, takže to bylo určitě dobrý. Takže teď je asi ty další kroky, my budeme čekat, k čemu nás vyzvete, no, zase. Co budete potřebovat a rádi to uděláme. Jo, tak teďka budeme dodělávat tu R2, tak to asi s Petrem budu nějak když tak dořešovat, ale možná i sama. A uvidíme zatím, jako žádné nové úkoly nemáme, pořád jenom ty stávající, tak tady to musíme prostě rozjet. Teďka už na to musíme opravdu intenzivně pracovat a hlavně jako fakt asi nevidím jinou cestu, jestli chceme dosáhnout nějaké podpory z těch ministerstev a z těch krajů, aby jsme se tam jako vydali osobně. Jinak to asi jako nepůjde. Jo, já teda tady možná bude dobrý, paní ředitelko, když nám dáte nějaký kontakty, na který myslíte, že bychom se mohli obracet, abychom tam nebloudili chodbama a nevěděli, kam vlastně jít. Jste na ministerstvech nebo kde? Stefno. Nebo možná ti by to věděli, třeba to by věděli ty sklářské školy, že by nás někam nasměrovali, jako s kým má smysl mluvit. Asi jsem úplně nepochopila, co se po mně chce, ještě jednou. No my chceme prostě, aby někdo na úrovni třeba náměstka ministra kultury oslovil nějaké svoje protějšky na těch ministerstvech průmyslu a obchodu MŠMT a já osobně si myslím, že i ministerstvo pro místní rozvoj má smysl. Tak potřebujeme tam najít ale nějaké jako parťáky, se kterýma, kteří třeba jako na to téma slyší, jestli vy byste třeba věděli rovnou, na koho se na těch ministerstvech nejlépe obrátit, anebo no, nějaké typy jsme už dávali. Těch asociací, nebo já nevím. Nějaký typy už dávali, ty vám můžeme napsat, já nevím, paní Rimová, vy patříte pod kterýho náměstka? Já patřím pod paní náměstkyni Smolíkovou, ale spolupracujeme. To přes ní, nebo přes pana Ourodu. S panem náměstkem Ourodou i vlastně s panem náměstkem Němečkem, pod kterým je ORNK a paní ředitelka Malcová. A můj pan ředitel, když jsme se o tom bavili, tak mi dával kontakty na Czech Trade. To nevím, jestli vy máte. To máme, no. Ale nám jako s ničem tak jako extra nepomůžou tam. Pak mi dával kontakt tady na MMR. No, on říkal, že tam v Czech Tradu nějaký ředitel odboru fondy EU a kreativní průmysly a že teď ty kreativní průmysly asi by byly možná cestou, jak jim kliknout. To, jo, ale ten Czech Trade tam jako nemá v podstatě žádnou výkonnou pravomoc, nevím, jestli úplně je to ten dobrý partner. To určitě spíš to MMR, ale tam já se přiznám, že tam my ty kontakty teď absolutně nemáme. Tam se to pořád tak strašně mění. A na tu pozvánku, co jsme tam posílali, nám teda vůbec nikdo nereagoval. No a jinak toho teda moc nemáme, no. Ministerstvo školství nemám tucha. Jako já jediné, co můžu nabídnout, je přes Českou komisi pro UNESCO, kde jsou zástupci ministerstva školství, ale bohužel ne obchodu a průmyslu.
tak ale přesně se pokusit najít nějakého partnera, za kterým bychom třeba mohli přijít, protože se mi zdá, že z těch záchovných opatření prostě tyhle budou nejdůležitější. No. Tak já myslím, že na to školství to seženeme nějaký dobrý kontakt přes ty školy, přes ty ředitele, aby nám řekli, s kým tam komunikovat. Okay. Problém možná bude u těch škol právě v tom, že tohle řešíme jenom my, tohle nikdo jinde nemá. To znamená, že tam zase to bude o tom, jak to tam naformulovat tak, aby to pro ty naše školy mohlo být významný. Určitě to může nastartovat zajímavý jednání vlastně uvnitř tady toho státu. Ale tady vlastně proti sobě jdou pořád dvě tendence, o kterých konec konců mluvil i pan Tesař z toho Valmezu. To je sklářská škola, která vznikla v roce 1944, kterou si tam založila sklárna Reich kvůli válečné výrobě. A Valašsko bylo docela významnou sklářskou oblastí právě díky Reichům, Schreiberům a tak dále. I s tím přesahem pak jako do Nemšových, do Slovenska a tak. Ale oni už nejsou a nikdy nebudou. Takže je otázka, jak to s tou školou vůbec do budoucna bude. A totéž my řešíme tady v severních Čechách, kde prostě na tu spotřebu, která dneska je, máme neuvěřitelné množství škol, které v podstatě dělají jednu jedinou věc. A to je, že pokud už vyprodukují sklářského řemeslníka, tak ten se v podstatě otáčí a odchází do zahraničí pracovat za mnohem více peněz do nějaké firmy, a nebo si založí svoji vlastní firmu, které brousí. Ale brousí tam to, co dělá jiná firma, ale protože on je sám, tak to dělá levněji. To já tam vůbec nechtěl otvírat, jo? Ale vůbec ne tady na tom fóru. Ale to jsou věci strašně složitý u nás. Jinými slovy, my máme pořád strukturu sklářského školství, tak jak vznikla v době, kdy jsme byli největší výrobce užitkového skla na světě. A to my dávno nejsme, ale máme pořád stejnou strukturu školství, která je pořád systémově zachovaná z dob socialismu. Tam vlastně neproběhla, tam je úplně jedno, že je 30 let po změně státního zřízení. To je pořád to též. A v tu chvíli vlastně ty školy vždycky, ať já zažil už těch setkání před 20 let jsem tady, úplně jedno, který ředitel k vám bude mluvit, neustále říkají pořád to stejné. My nemáme žáky, potřebujeme, aby byly podporované podměreční třídy. Ale nikdy se neřekne to B, jestli je skutečně potřeba, aby v severních Čechách byly 4 sklářské školy 15-20 kilometrů od sebe, který produkují v podstatě to též, protože se odmítají specializovat. Takže tam si myslím, že jako z toho expertního hlediska budeme muset být strašně opatrní. Nehledě na to, že to tam vlastně naznačoval Honza Mergl, všechny ty školy, výjima jedné v Železném Brodě, to je státní založení, všechny ostatní vznikly ze spoda. Ty firmy je samozřejmě neplatily kompletně, ale projevily vůli se na jich, třeba jim postavili školu, postavili jim tu budovu. A pak dostali státní dotaci, takže ty školy se potom jmenovaly jako CK, královský a státní a tak dál, ale nikdy nebyly kompletně státem placený. A jediná výjimka byl Železný Brod, který byl opravdu jako postaven vyloženě úmyslně jako škola, která má zvýšit kvalifikaci národnostně českých dělníků na místo škola sklářského obchodní. Takže to jenom, omlouvám se, že to teďka zdržuju, ale to jenom k tomu tématu škol, že to je opravdu brutální neuralgický bod, že firmy vám budou říkat, nemáme sklářské řemeslníky a vy se jich zeptáte, a kolik jich potřebujete, já bych potřeboval 2 brusiče, a kolik jich budete potřebovat příští rok, no pořád jen ty 2, co už tam budu mít. Takže máme otevřít roční pro 20 brusičů, když vy potřebujete 2 a tady jako kamarád hodna proti jednoho. To je strašně složitý. Další věc je, že už tady jednou proběhla taková akce, že by se měla rušit sklářská škola v Kamenickém Šenově i jiný školy, to je tak 2,8 plus minus. A to celé bylo o tom, že firmy vycítily možnost, že by MŠMT jim vlastně platilo ty studenty přímo. Že vlastně by se úplně přeskočily školy. Víceméně by nebylo teoretické vzdělání, ale že by v době krize ekonomický subjekt, tudíž firma, přežila díky tomu, že tam bude mít těch 10 studentů, který se bude vzdělávat. Ale pak je klidně vyhodí, nemusí je zaměstnat. Ne ten vázaný systém, jako je v Německu třeba. Takže to jsou zvláštní věci v tomhle tom jako zamotaný a musíme v tom být opravdu jako velmi opatrní, protože teď jste to v podstatě podle mě viděli úplně ještě víc než minule, že bylo málo lidí, že v tomhle oboru jsou všichni zvyklí plakat, výjima těch firem a výjima těch vlastních řemeslníků. Protože jakákoliv škola, jakýkoliv muzeum, jakákoliv galerie bude plakat, že má málo peněz, že nemůžou tohleto, že nemůžou tamto. Jako kdyby žili v jiném, pro mě je to jako kdyby žili v jiném vesmíru a vlastně v jiném společenském systému. A tohleto ty cizinci vůbec nemají. Nikdy to neměli a absolutně to neznají.
Takže myslím si, že by bylo úplně super, kdyby se nám povedlo tady tím vším a vlastně tou národní nominací tuhle tu diskuzi rozproudit v rámci České republiky, ale myslím si, že v rámci těch záchovných opatření budeme muset být velmi opatrní ohledně těch škol, protože to bude nesrozumitelný pro ty cizince a zároveň jsem přesvědčený, že se ještě dožiju toho, že k reformě sklářského odborného školství dojde. Protože je to prostě ekonomicky dlouhodobě neudržitelné. To nemá to hlavu a patu. A opravdu ten systém už funguje tak, že třeba v Mozru, který to bylo zmiňovaný, což je jedna z našich nejpozitivnějších značek, tam v podstatě neberou děti ze sklářských škol. Oni si vezmou kluka, který je vyučený řezník a prostě ho to naučí. A je to pro ně levnější, jednodušší a kluk jim je zavázaný. Takže až do takovýchhle extrémů to vlastně dobíhá, jo, potom. Tady je strašně vidět v tom sklářství taková dvoukolejnost, že něco jiného, že ty školy vlastně vůbec neodpovídají tomu, co potřebují ty firmy. To je úplně příšerný, tady ty firmy pořád volají, my chceme duální vzdělávání, my chceme, abyste nám ty studenty posílali do těch provozů a my jim tam zařídíme tu odbornou praxi v reálných podmínkách. A ty školy na to odpovídají, včetně jejich zřizovatelé. Ano, jistě, my to chápeme, my to uděláme, ale na druhou stranu budují velká centra sklářského vzdělávání u každé školy, který stojí miliony peněz, přímo bambiliony z evropských fondů, a pro který pak vůbec není využití. Takže nakonec v tom dělají výtvarné kurzy pro žáky ze Zušky. Jo. Tohle je, a nikdo si to z těch škol nechce uvědomit. A bohužel ti zřizovatelé zase tím, jak jsou ty politici tam na ty 4 roky a bojí se, že nebudou zvolení, no tak oni přece nemůžou zrušit sklářskou školu, takovou šílenou tradici. Ne, že my bychom si to jako přáli, aby se rušily sklářské školy, ale něco se s tím prostě udělat musí, protože to školství se s tou praxí absolutně nepotkává. A třeba jak má pan Kubač, má obory pastýře, co je výrobce hotové bižuterie, tak taky prostě on třeba vyprodukuje za rok 5 dětí, který ale ani jedno neskončí v té výrobě. Takže tady svaz výrobců sklářské bižuterie pár let zpátky udělal jasný humbuk a vydupali si rekvalifikační kurz za strašný peníze. Se otevřel rekvalifikační kurz, kam se přihlásili 4 lidi. Z toho 3 to dodělali a 2 z toho skončili na úřadu práce a jeden úplně jinde, úplně mimo obor. Čili oni prostě ve finále nenašli vůbec uplatnění, protože zase jedna teta řekla z nějaké firmy, že nemá pasíře a nemůže plnit zakázky velký, jenomže neřekla, že ten pasíř bude chybět půl roku, rok, a že jí chybí 1, maximálně 2. S tímhletím, s tím demografickým, ale i tím ekonomickým vývojem tady vůbec nikdo nepracuje. A prostě jenom se brečí a jenom se pořád volá, dejte nám dotace a něco udělejte, my nemáme ty lidi. Ale oni je nemají, protože oni je fakt ve skutečnosti ani moc nepotřebují. No a tam je ještě jedna drobná věc v té bižuterii a pak už toho nechám, ale tam je to jiný než ve skle. Že v bižuterii to vždycky bylo tak, že 80% zaměstnanců, až 85%, byli domácí dělníci. Takže řada věcí, které dneska se dělají v rámci těch firm za normální plat, se nikdy takhle nedělaly. A legrace na tom je, že ani v době socialismu. Celý severní Čechy v době socialismu dělali domácí práce pro bižutery. Dámy přišly z textilky a normálně pracovali 60., 70., 80. leta úplně běžně. A tohle to se zrušilo. To znamená, že dneska vlastně buď ty lidi pracují v podstatě na černo, ale tím, že bižuterie je opravdu jako brutálně konjunkturální, není to srovnatelný s běžným sklářstvím. Tam moda se skutečně mění 2x za rok a vy musíte být připravený na to, že teď je poptávka po něčem, na co zrovna potřebujete ty lidi. Jenže naše sklářství nebo naše sklářské školství, ani to bižuterní, neprodukuje lidi, kteří jsou schopní měnit profesi v rámci toho oboru, aspoň trochu. Jo, ručení. Tím pádem jsou zase nepoužitelní. A další věc je, že tady odtud v podstatě každý velký centrum u nás, kde žijou lidi, má poblíž nějakou velkou automobilku. A my, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak kdokoliv má trošku šikovný ruce, tak utíká do automobilového průmyslu. A zase já, jak jsem poslouchal pana ředitele Kubáče, protože ho samozřejmě znám taky leta, tak to je, když bojujete proti větrným mlýnu. Jako úplně to, o čem on mluví, je samozřejmě jako reálný, ano, ale je otázka, jestli,
jako můžete bojovat proti nějakému dlouhodobému trendu. To je to, co říkala paní ředitelka, že vlastně tady neexistuje ochota k analýze toho, kde bude české sklářství, když se budeme snažit za 50 let a kde nebude, když se budeme snažit. Protože český sklářství, včetně bižuterie, je orientovaný primárně na export, nikoliv na domácí trh a vždycky bylo. A jsou tam určitý markanty, z kterých se prostě dá poučit. Ale zajímavý je, že tenhle ten typ diskuze se opravdu v té branži absolutně nevede, protože by mohl vést k těm nepopulárním opatřením. Třeba to, že Honza Mergl mluvil o ty výstavě v Rheinbachu. To je zrovna jeden z těch brutálních nešvarů. Že ze středních škol, které byly určeny k tomu, aby se tam vzdělávali řemeslníci, vznikly ústavy, kde vznikají malí výtvarníci, kteří potom dostávají titul na té vysoké škole. No to je úplně šílená věc, že máte člověka, který má pocit, že je sklářský výtvarník v 18. Který vlastně bez svého, tak protože do těch komisí jako člověk chodí na těch školách, tak tam vlastně vůbec i do těch soutěží, tam vlastně nemůžete hodnotit řemeslnou úroveň díla, protože nevíte, jestli to řemeslně provedl student. Protože pokud to by to vypadalo jako průšvih, tak to prostě dodělá dílenský učitel. Na vysoké škole to můžete hodnotit. Tam prostě buď si zaplatí skláře, nebo to musí udělat sám. Ale na ty střední škole se všichni postarají o to, aby ta věc dopadla dobře. Takže vy můžete hodnotit možná ten nápad, ale vůbec ne to zpracování. Já si myslím, že z toho, co říkám, je úplně logický, že důraz na řemeslo na školách teda vážně není. Jo, tam je o tom nastavení těch škol jako takových. To je strašný, co teď? No nic, co budeme dělat, že jsme to neslyšeli. Ale ne, s tím se dá dobře pracovat. Jenom bych nerad, aby jsme sami jako dělali bublinu na bublině. Aby jsme se hodili do kapsy. To je strašně zajímavý vhled, který nevím, jestli Eva, já ho vůbec nemám. A je evidentní, že bychom rádi byli pořád tou velmocí, ale zase musíme být nohama při zemi a vidět prostě, kam svět se vyvíjí a že tady asi se uživí jenom ty, který se tady uživí, že můžou tady vyrůst jenom ty, který budou mít. Ale jak to naformulujem, říkáte, že jinde ty školy nemají, ale já myslím, že mají. Že v tomhle myslí ne. Oni mají třeba jednu v celé zemi. No. Nebo třeba ve Francii máte problémy najít. Tam jsou různý takový ty ekol, co dělají vitráže, něco takového tam je. V Nancy je jedna, vlastně v celý veliký Francii, akorát v Nancy je jedna jediná sklářská škola, která ale taky je primárně designerská. Jo? Takže to Německo nám je nejblíž, jo? S Hadamarem, Cvíslem a Rheinbachem, což jsou v podstatě všechno jako v sklářské oblasti jako dlouhodobí. Ale v tom Finsku to je to též. Tam vlastně se mluvilo víceméně o univerzitě, že jo? O akademii. A mimochodem, já nevím, jak je to teď, ale pár let zpátky vím, že třeba na škole v Kamenickém Šenově bylo 40% studentů zahraniční. To nebyli Češi. Nevím, jak to dělali finančně, kdo je platil a kdo to platil té škole, ale prostě byli to zahraniční studenti z velké části. Ono to, mimochodem, jako ono to padalo hodně na tom sezení jako velkého UNESCO, který jsme měli tenhle ten týden. Neexistuje způsob, neexistuje. To je, mě to vždycky jako fascinuje, ta oborová zahleděnost. Nikdy si zákazník nekoupí nic dražšího, pokud to pro něj vizuálně za nižší cenu bude dostupný. Prostě to neudělá, nemá proč. Takový typ osvěty prostě nefunguje. Vy jste tam krásně, paní doktorko, ukazovala ty hodinky ve Švýcarsku. To je třeba úžasná věc, která stojí za analýzu. Jak jim se povedlo v době, kdy celý svět dobývali Japonci digitálkama, přesvědčit střední a vyšší střední třídu, že stojí za to, aby si kupovali drahé hodinky. Jako dá se to dělat, ale to jsou marketingové nástroje. A český sklo má bohužel dlouhodobě pověst, kterou si vybudovalo už v druhé půlce 19. století, ale tím nebudu zatěžovat. Ale není to věc komunistů, opravdu dlouhodobou pověst, že pokud nemáte peníze na luxusní francouzský, anglický, americký nebo německý sklo, kupte si Čechy. Vypadá to stejně, stojí to polovinu. A s touhletou dlouhodobou pověstí na trhu, protože všichni neměli to štěstí, že mění režimy po pár letech a tím kompletně elity. Takže většinou to jsou, ty základní obchodníci jsou vlastně pořád stejný obchodní domy, který jsou už ve 4., 5., 6., 7. generaci. A tohle to mají v genech, to mají zakodovaný. Takže do Čech se nejezdí kupovat luxusní užitkový sklo. Do Čech se jezdí kupovat sklo, který je luxusní, ale ne v ceně.
který koupíte levnějš. A to jsou prostě dlouhodobé věci, které nemůžete změnit tím, že to ani na generaci nejde. Prostě my na jednu stranu máme tu úplně úžasnou pověst, která se od nás, která se táhne díky českému křišťálu od 17. století. To je neuvěřitelná věc, ale my z ní pořád žijeme. To vlastně to byla taková bomba, by se dalo říct, opravdu celosvětová, že to je to, co nám pořád zarušuje pozornost, ale zároveň tam je ten čertík jako v té hlavě, který říká, jo, jo, Češi, to je super, oni mi to udělají levněji. A samozřejmě to funguje i v tom, a to se teďka vrátím, a pak už to fakt nechám, ale to je tím, jak jsou podhodnocený ty skláři. Jo, když vy víte, že ten foukáč, který je mistrem, ne ten človíček, co mu tam ještě pomáhá, že oni jsou tři, že jo, tak mistr v Mozru, když opravdu maká, tak vím, že mi před pár lety říkali, že se dostane výkonově až třeba k 50 tisícům, ale standard je 25, ten pomocník nemá ani to. Takže jako ve chvíli, kdy máte šikovný docela fyzičku, budete za 25 čistýho jako chodit do sklárny? Nebudete. A když půjdete do AGC mačkat knoflík na lince, tak dostanete 45 hrubýho. A to je ono. To je to, že některým věcem se nedá vzdorovat bez toho, že by se bez toho jako A řeklo B, takže dobře, my nemáme sklářský řemeslníky, ale zaměstnanec ve sklářské firmě se prostě nevyplatí dneska. Z mnoha různých důvodů. A to my nezměníme nominací. My můžeme ideálně dosáhnout toho, že, a v tom si myslím, že by ministerstva obecně mohly hrát docela roli, sice to zní jak z 30. let, ale jako Češi kupujte český sklo, tam v podstatě tenhle ten apel by byl, teď se to trošku jako i zvedlo, během pandemie se museli hodně věnovat jako domácímu trhu, ale bižuterie vlastně už skončila opravdu z toho piedestalu, kde byla, tak ta už spadla opravdu vlastně jakoby zájmový řemeslo, kde teďka díky určitým okolnostem na trhu zase to bude jako chvilku fungovat v žuterních kamenech, ale tam je to prostě propad úplně jako neuvěřitelný, nebudu říkat čísla, ale my jsme na 10% asi před 15 lety v objemu trže. Úplně neuvěřitelně a je to nevratitelné, protože to je právě, že zůstává ten segment těch ručních výrob, který je sice jednoduše přenositelný, ale ne za tu cenu, co u nás. A řečeno mírně rasisticky, Arab, Ind ani Číňan není tak zručný, aby to dělal. Takže to zůstává u nás. Ale jakmile se to dá vyrobit aspoň trošku strojově, tak to všechno utíká pryč. A proto třeba mně osobně přijde strašně důležitý tu nominaci dělat. Protože ta automatizace, to nezastavíme. Nikdo nezastaví to, že trend je prostě k věcem, který jako běží rychle, dělají se na pásu a teda a na základě různých typů inovací se prostě sunou, dobře se vyvíjejí v té rozvinuté části světa, ale vyrábějí se v ty údajně nerozvinuté části světa. Ale ta ruční výroba vždycky by měla být něco exkluzivního. A myslím si, že třeba zrovna taková věc, že jestliže teda má škola propagovat řemeslo tím, že se jede někam prezentovat a má sebou cestovní huť a musí si to ještě sama platit, tak tam je fakt něco špatně. Tohle to by teda podporováno, jako být v každém případě mělo. Ale s těmi podměrečnými třídami tam bych byl jako hodně, i když je to jako super nápad, ale byl bych tam hodně opatrný, protože tomu předchází ta definice toho, jasně, kam jdeme, takové to hezké okřídlené grátové. To je fakt zajímavý, protože jako víme, že asi do toho masového charakteru většího, jak to bylo dřív, už se jako nikdy nevrátíme, že jo? To je evidentní, takže nemá cenu a takže stejně asi půjde sklářství cestou nějaký exkluzivity a vlastně jako tady máme dobrou příležitost vidět, jak to funguje v těch jiných zemích, kde už to tak je. Tam právě nemají ty čtyři školy, mají jednu, takže už na určitý fázi jako něco už mají za sebou a můžou nás možná jako... Jo, a na druhou stranu, když říkáte o tom globálním trendu toho, hlavně ať je to co nejlevnější, přivezem si to z Číny, já si teda myslím, že zrovna tohle vlastně dojíždí a že teď naopak se svět začíná obracet k tomu lokálnímu a je to pro něj mnohem zajímavější i za cenu toho, že ty výrobky jsou dražší. A vím, že to ve světě z Francie, kde vždycky jasně hlavně, co je nejlevnější, nebo Čína tady, kde to tam šijou, je nám to fuk. A teď najednou se vyrojilo ale spousta francouzských značek, jenom místní a nevím, Len, který šije tady a barvený to je tadyhle a jsou tam jména těch lidí a kupuje to samozřejmě jenom ta bohatá, střední a vyšší vrstva, protože ostatní na to nemají peníze, ale je jako evidentně
zachycený trend toho, že teď chceme to, co se tady udělá místní, co je udržitelný, co je třeba ekologičtější, co nelítá letadlem z druhé půlky světa. Takže na tohle taky můžeme přece hrát. Máte pravdu. Problém je, že když jste zmínila Francii, tak nevím, jak je to v jiných oborech, ale ve skle to je všechno tvrdě dotovaný státem. Buď přímo státem, nebo regiony, to jsou teďka jenom covidové granty. To jsou tak neuvěřitelné věci, které dostávají velké fabriky. A pak máte fabriky typu Bacara, což je jedna z nejluxusnějších značek sklářských na světě, která je čínská. To je další věc. Jo, takže určitě ano, jako mezi vyšší a střední třídou, anebo tou, která se vnímá za střední třídu, v rámci Evropy je móda dneska určitě je trend udržitelných produktů. A já, jak dělám ten časopis, tak to neustále i v rámci sklářského průmyslu se jede. Co nejlehčejší lahev, aby byla ekologická, skleněný obaly a tak dál a tak dál. Tohle to ano, i v tom jako velkoprůmyslu nulová uhlíková stopa, tohle to tam určitě funguje. Ale ono právě pesimistický na tom je to, že, a to vlastně ten Honza říkal taky, to se s ním jako zcela shoduju, že pro nás zatím mít ruční výrobu skla jako v úzovkách chráněný řemeslo není životní nutnost. Ale pro úplně všechny ostatní, kteří tam s náma jsou, ano, to je pro ně poslední šance, jak udržet aspoň něco. Protože ten paradox je v rámci té společné nominace, že ten, kdo jim bere tu práci, jsme my. A je jediný štěstí, že mezi těmi lidmi, co to s námi řeší, jsou jenom teoretici skla a většinou ti, kteří se věnují uměleckému sklu. A o té realitě vlastně neví nic, protože jinak bych očekával, že ty diskuze budou mnohem tvrdší, ještě mnohem tvrdší, než teďka jsou. Protože teď je opravdu ten trend, že zahraniční výtvarníci, designové firmy, dokonce sklářské firmy zadávají buď celou výrobu nebo část výroby v Čechách, tady se to udělá, zabalí do krabic s jejich logem a šup pryč. Takže ono to je opravdu strašně zajímavý propletenec, celá tato výroba. A právě v té ruční výrobě my opravdu jako pořád velmi jsme a válcujeme svět a největší konkurencí nám jsou Turci, což je asi dobře, že vypadli teda v tom ohledu, a Slováci, kde mě, to jsem se chtěl vlastně zeptat, Slováci se vůbec, je to nezajímá, že ty určitě mají... Já vůbec nevím, jak ta nominace vznikla, kdo oslovil koho. Jo? Takže my pracujeme jenom s tím, že ve chvíli, kdy byla jistá Německo, Španělsko, Francie a uvažovalo se o Finsku, oslovili i nás. Ale nevím, kolik dalších zemí oslovili. A když oslovili nás, tak už vlastně to bylo rozeběhnutý a my jsme museli naskočit a bylo to komplikovaný. A představa, že teďko ještě jako osloví další země, když už jsme v nějaký půlce procesu, to nejde. Asi taky úplně nejde. Takže jsem docela ráda, že jsme se tady ustálili na těch 6 zemích s tím, že bychom to takhle předložili. A na příkladě jiných nominací, jako třeba sokolnictví, který se otevírá co 4 roky a už je tam dneska asi 25 států, tak jako je pak možnost, aby tu stejnou tradici se přidali jiný. Ostatní země, jo? Pokud budou zájem. Já nevím, jak je na tom Slovensko. A... Pro nás je to dobře, protože Poláci by tam mohli být určitě, mohli by tam být Slováci, mohli by tam být Rakušané, tam všude je ruční výroba skla. A určitě ve větší míře než třeba v Maďarsku nebo ve Finsku dneska. Takže to spíš jenom mě tak jako technicky zajímá. Asi záleží na tom, jak moc to mají právě na tom národním inventáři, na tom národním seznamu. Protože to je fakt velká podmínka všeho a když to nemají zapsaný, no tak těžko můžou naskočit, jako my. I pro nás to byl problém, kdybyste prostě se tady nevzepěli k úžasnému výkonu a nenapsali to a za několik nocí, tak jsme byli taky v čudu. A u nás ten problém je, protože ten náš národní seznam je pořád jako vlastně velmi nešťastně definovaný jako seznam tradiční a lidové kultury a ne seznam nemateriálních projevů kultury v České republice, takže tam občas i dobrý nápady naráží na to, že podle těch metodických materiálů jako není možné je na ten národní seznam zapsat, že? Což je škoda. A nevím, jak to mají v těch ostatních zemích. No jo, tak, jako situace u nás je, jaká je, a teď asi my potřebujeme od vás slyšet, jaký je realistický výhled do budoucna. Jestli je vám jasný, že prostě polovina škol stejně zanikne, protože není možný, aby se udrželi. Jestli teď máme šanci udržet to ve stavu, v jakým to je. Jestli víte o tom, že který další továrny, tady sklárny budou zavírat.
abychom si řekli, kam jako vlastně realisticky můžeme cílit a taky, jak by teda měly vypadat ty záchovní opatření na třeba příští 4 roky. A ještě k těm školám jsem chtěla říct, že v sekci těch záchovných opatření je zpravidla oddíl, kde se snažíme naformulovat něco společného s těma ostatníma zeměma, typu putovní výstava, ale pak je tam samozřejmě sekce za každou tu zemi, kde my si můžeme dát prostě to, co my, pro nás je důležitý, i když to třeba v Německu není na místě, protože hold se jich to netýká. A i kdyby to tak nešlo, tak i my na národní úrovni díky tomu národnímu seznamu taky, že ho potřebujeme říkat, co vlastně dělá. Omlouvám se. Vím, že třeba v rámci záchovných opatření sklářská škola v Železném Brodě, ta má obor, vlastně jediná škola u nás, která vzdělává, no, ta otázka, jestli je to ruční sklářství, ale vzdělává technologie, prostě ty, kteří jsou schopní to sklo utavit. A ten student dostává stipendium od Preciozy. Vím, že v Západočeském kraji tam to tehdy udělali pro všechny školy, které mají řemeslné obory, že každý ten student, který tam přišel, tak při nástupu dostal tuším 5 000 korun. Jo, to jsou věci, které tady už jako fyzicky proběhly a to je nějaký jako systém motivace, jo, třeba jako který tam byl. Ale to je super, že teda můžeme to definovat trochu jinak. Já to nevidím nějak extrémně černě, protože tam je kontrast mezi tím, že firmy a řemeslníci žijí v kapitalismu, ale školy žijí v socialismu. A tím, jakým způsobem u nás funguje politický systém, tak je to pro každého strašně jako horký jabko, aby do toho kousal, protože tam nejde o to jako říct, tak tohle tu školu škrtnu, protože tam se mi nelíbí tenhle ten ředitel. Ale mě opravdu fascinuje, že od roku 89 víceméně není vůle k tomu, myslím zvyku, aby se ty sklářské školy specializovaly. Já bych rozuměl tomu, že když budu chtít dělat osvětlovadla, tak mě to naučí ve Valašském Meziříčí, když těch lidí bude potřeba tolik. Když budu chtít dělat, anebo v Kamenickém Šenově, že jo? Ale teď to máte foukači všude, ale zároveň nejsou ty učňovský moc, pak to ty školy řeší tím, jako Akademie vysvětlí nad Sázavou, že to je vlastně střední škola spojená s různými dalšími školami a přitom potřeba v tom regionu je víceméně pro programátory, pro sklářský stroje, který brousí sklo, který, když se to ale vyučí, tak jdou právě do nějaké té automobilky a tak dál. Ale to se dá naformulovat. Já jsem strašně zvědavý na to, co nám pošlou a myslím si, že na to se potom prostě podíváme, jak opravdu realisticky, bez nějakých růžových brýlí i bez černých brýlí. Vyškrtáme to, co je logicky nonsens a je to jenom fňuk. No a ten zbytek se určitě bude dát využít. V každém případě. Takže já jsem optimista, to nemělo znít tak, že jsem pesimista, všechno u nás skončí, to ne, ale my jsme na úplně jiný startovní čáře než ti cizinci a oni jsou tam, kde my bychom mohli být za 20 let, když nebudeme dělat nic. Asi tak vlastně jsem to chtěl shrnout. No. Jasně, rozumím. No. Ale myslím si, že teda podporu školství a obchodu a průmyslu prostě budeme potřebovat, protože tady je spousta věcí, která vlastně za kulturou vůbec nejde, že jo? Takže... Ano. Ani tady můj super extra nadřízený bude mít sotva nějakou páku, aby... Ta podpora má mít jakýho charakteru? Jako, že budeme chtít po nich jako papír, že to podporujou, nebo že se přihlásí k nějakým záchovným opatřením, nebo jakým stylem ta podpora má být? Uvedu imaginární příklad, jo. Pan Kubáč se jmenoval, říkal, že nemá peníze na to, aby měl podlimitní třídy. Ano. My bychom měli jít za ministerstvem a říct jim, dívejte se, tohle je identifikovaný problém, o kterém my víme, vy o něm zřejmě taky víte, dá se s tím něco udělat. A ministerstvo třeba řekne, už o tom dlouho přemýšlíme a dokážeme si představit, že bychom vytvořili stipendijní program například, který bychom učili prostě na sklářské, případně kluzíné vzdělávání. A to bude prostě náš závazek, že třeba do 3 let takový stipendijní program jako vytvoříme. A pokud se na tom domluvíme, dáme to do té nominace, oni s ní budou souhlasit, tak by se s tím dále pak ale mělo pracovat. Jo? Nemělo by to zůstat u toho příslibu, ale mělo by to být opravdu, že se s tím bude pracovat a že ten stipendijní program v uvozovkách jako vznikne. Takže takhle by to mělo fungovat, takže my bychom asi jako měli mít představu, s čím za tím ministerstvem jdeme, jako s nějakýma definovanýma potřebama. Kdy se v tom nějakém tady hloučku zhodneme, že je to věc, která je dosažitelná, jako o věcech, které nejsou dosažitelné a víme to na 100%, je úplně zbytečné se asi bavit.
ale pokud to budou věci dosažitelné, tak bychom měli už mít jakoby něco, s čím za nima jdeme konkrétně a dosáhnout tomu, že oni řeknou, ano, my to uděláme. A my to budeme určitě mít nominace. A nebo řeknou, tohle neuděláme, ale třeba už na to dlouho myslíme a uděláme něco jiného, co zase nenapadlo nás. No, ale určitě by to chtělo mít už nějaký prostě seznam. Nějaký návrhy v ruce. No a kdyby to byla taková jako formální věc, že by kraje jako zřizovatelé škol, těch odborných, garantovali, že během těch 4 let je nezruší, vlastně to, co jsem teďka říkal celou dobu. Je jako docela negativně motivované opatření. Oni mezi tím vznikají právě ty centra excelence různě, že jo, to se buduje tady u nás na Velikov kraji, tak jako zrovna Liberecký kraj, evidentně jako si myslím, že by mohl mít nějakou drobnou vůli zavázat se k tomu, že bude obecně sklářské školy podporovat. To jim nebrání v tom, aby nedělali jejich vnitřní reformy, ale něco takového možná by mohlo pomoct. Protože pořád tady je to epicentrum školství. Určitě jo, no. Tak rozhodně by to podle mě bylo dobrý teď, když vlastně snad díky téhle nominaci se opravdu otevře i širší diskuse a třeba během těch 4 let se vymyslí nějaký systém, na který více méně přistoupí všichni. Jako vždycky bude asi někdo skřípat zubama, ale možná to fakt podnítí diskusi, která prostě jako udělá systém, nebo bude tak systémově zajímavá, aby to nebylo jenom nějaký krátkodobý řešení, ale něco, co nám pomůže a co třeba konečně to sklářství nějak líp ukotví, nebo to ruční sklářství. Takže jo, já to vidím jako kraj, jestli je zřizovatel, tak rozhodně tohle vlastně je minimum, který by mohl udělat, že jo, říct, jo, vidím, tady se snažíte, všichni jste se propojili, už to je super, tak teda tuhle dobu to tak bude, budeme je podporovat, jak můžeme a pojďme vymyslet něco lepšího. Teď i, jako oni taky nechtějí mít nějaký zoufalce, který tady křičí, že jo, všichni chtějí, aby to nějak fungovalo, takže určitě. A jak to teďko uděláme, Evo? Zkusíme my začít nějakým tím, jak jsme si říkali, takovým ala dotazníčkem nebo nějakým kategorizačním papírem? Jo, já bych byla pro prostě rozdělit si to fakt do nějakých kategorií, tak už to máš vlastně rozdělené nějak, ale rozdělit si to do nějakých těch kategorií ala školství, ala propagace, ala prostě nevím. Podpora firem. Podpora toho malého podnikání. To tam bylo velmi, velmi silně. A možná by bylo lepší než dotazník, jako fakt udělat na disku nějaké prostě soubory, kde by každý mohl pod svým jménem nebo pod jménem své organizace vlastně tam přidávat. Ti lidi by vlastně viděli i co tam napsali ti ostatní. A mohli bychom to tam nějak združovat. Že by to bylo takové flexibilní a dalo by se to jakoby doplňovat, že ty dotazníky, oni se sice dají doplňovat, ale většinou nikdo to ani neví, ani to velice neumí, že vlastně prostě lidi si za 2 týdny na něco vzpomenou, že to tam můžou dopsat, jako. Tak to mi přijde jako lepší, ten disk na to. Hlavně si myslím, že by to možná mělo být ve dvou kategoriích, jako identifikovaný problém, a rovnou k tomu nějaký jako návrh řešení, který bychom právě potom třeba konzultovali s tím, který mu to přísluší. Že jo? Je tohle možný? Máte něco jiného? Evidentně tady nějaký problém je, co můžete nabídnout. To si myslím, že je i pro ně takový hezký způsob, jak se do toho zapojit a třeba říct, no tak tohle prostě nepůjde, tady máme nějakou koncepci, známe to, ale budeme na to myslet v té příští. A pak bychom to asi poslali vám, muzeu, abyste se podívali, jestli vůbec to má hlavu a patu a nepašen tam nějaký nesmysly. Protože vy tomu rozumíte nejvíc prostě. No to je spíš dlouhodobá historická zkušenost, že české sklářství se vyznačovalo vždycky tím, že když se na něčem měli skláři dohodnout, tak se nedohodli. To prostě absolutně nemožný už za první republiky nikdy na ničem. Jako a česká specialita, myslím. Takže v tomto opravdu jako bylo specifický, jo? Že se vždycky jenom strašně rozhádali,
Zasekli se na jednom detailu a kvůli tomu neprošel zákon, protože ho nebyli schopní, nebo neprošel, ani nebyli schopní podat. No, takže proto si myslím, že je tam prostě nutná ta situace, kdy se řekne stop, teď už se k tomu vyjadřovat nemůžete, už jste si řekli, co jste chtěli a my teďka podle četnosti prostě to zhodnotíme, dobře, pak se na nás zlobte, jako na muzeum, že jsme vám tohleto tam zrovna nedali. Na druhou stranu to neznamená, že se toho nemůže chytit nějaká z těch profesních organizací, že jo? Koneckonců od toho je mají, možná kdyby to vedlo k tomu, že právě by si ty malovýrobci založili nějaké sdružení, ono by to docela, nebo se přičlenili k některému z existujících, tak ono by to možná taky trošku pomohlo. No mně přišlo hlavně dobrý ten argument, co jste říkal, že pokud prostě něco se nerozeběhne teď, takže fakt za 20 let budeme jako v těch zemích, kde už mají jenom vlastně zbytky nějaký minulý slávy, že tohle je něco, co na všechny přeci zapůsobí, že jo? Já doufám, že jo. Já doufám, že jo, ale a vycházím z té zkušenosti, že řada těch menších podnikatelů je právě v té depresi z toho, že nemají pokračovatele. A vlastně z těch dotazníků to hrozně pěkně je patrný, protože ty lidi o tom hrozně hezky mluví. Jsem pyšnej, jsem rád, že tohle dělám, je to Tatr, jako oni sami si to uvědomují, ty, co nám odpověděli. Takže myslím si, že říct jim, je to super, ale vidíte, jak se svět vyvíjí, abychom uchovali aspoň to, co máme, tak je třeba možná i touhle cestou, touhle, i když se to nelíbí všem, takže by to třeba tu diskusi obohatilo. Určitě. Možná pomůže i ta mezinárodní spolupráce, jako opravdu, že se propojí tady ty jednotlivé komunity a budou si prostě pomáhat, nevím, budou jezdit na exkurze jeden k druhým a budou a tak tohle, ono to už trošku, tohle to v podstatě funguje samo, jako ze spoda tyhle ty věci se jako běžně dějí. Že samozřejmě český skláři spolupracují se sklářema z celého světa, to je, jako jak umělecký, tak ty řemeslníci, oni se různě půjčují a taky samozřejmě v Čechách se zpracovává i sklo, který není vyrobený v Čechách. Takže takhle jako ze spoda to funguje, ale ono je to pořád v té jedné bublině. Je to pořád skláři mezi skláři. A vlastně nerozšiřujete ten akční rádius lidí, kteří by se o to měli zajímat a brát to vážně, že to stojí za to. A to by ta nominace, v tom vidím ten smysl. Jo, ale já to říkám, protože třeba teď máme čerstvý příklad s hornickým regionem Krušnohoří, jo? To je základní světový dědictví a zapsali vlastně kulturní krajinu na obou stran Krušných hor. A hned po tom zápisu Němci, že jo, Sasové, bohatý, tak ty okamžitě jedou a teď mají milion různých programů podpory tady toho a propagace tamhle toho a společný neformální vzdělávání a tak. A my se na tom de facto vezem, protože my bychom v životě takovouhle podporu nezískali od nikoho, ani od kraje, ani od těch jednotlivých měst nebo od státu, protože na to nemáme. Ale díky nim vlastně se jako můžeme přifařit do věcí pod tou stejnou hlavičkou UNESCOvýho zápisu na seznam světového dědictví. A tady v těch šesti zemích, pokud to vyjde, tak bude taky jako něco společné. Určitě. Kde třeba ta spolupráce zrovna mezi tady těma bude nějak jako lepší. No. Jo, určitě, dá se prohloubit, tak v každém případě. OK, tak jo, už mě nic nenapadá. Mě taky ne. Tak děkujeme. My taky moc děkujeme za takovouhle nalejvárnu a zkusíme to se teda nějak dát dohromady. A kdyby jsme nevěděli, tak se ozvem. A ještě jsem se chtěla zeptat, paní ředitelko, jestli ta faktura, jestli to teda takhle bude v pohodě pro toho francouzského režiséra? Já nevím, jak myslíte v pohodě. My jsme si teda požádali u paní Skopové o tu dotaci na to. Kde faktura, tak to zaplatíme, no. No. Oni to chtějí totiž do konce června, ale já už jsem jim řekla, že rozhodně budeme platit všechny peníze a že jim dáme jenom nějakou zálohu. Poslali fakturu jako fakturu, že jo? To, já myslím, že daňový doklad to nebyl to, co poslali. Já myslím, že právě nám říkali, tohle je tak, jak to vystavujeme u vás, je to OK? Aha, tak to já se na to ještě jednou podívám. Já jsem tam žádný, já nevím teda, jak se řekne francouzsky faktura, ale invoice tam nikde nebylo. Já myslím, že on to má snad v angličtině na té druhé stránce, jestli se nepletu. Ale podívám se na to taky. Já se taky podívám, no. Já jsem to brala tak, že to je zatím jenom jakoby nabídka informativní, kolik to bude stát a že faktura teprve přijde.
Tohle už má být právě faktura. Jo, tak jestli to je faktura, já se na to zítra podívám a když tak to dám hned zaplatit. Oni se právě ptali, jestli třeba nemá ta faktura mít nějaký jiný náležitosti, aby pro vás... My na to zítra kouknem, jo? To se přiznám, že jsem to fakt nepochopila, že tohle je faktura vůbec. Jo? Jenom se zneklidňujte a neplaťte to všechno, jo? Jo, myslíte, jo. Něco v zásobě, kdyby náhodou film natočil úplně blbej. Tak... Dobře. A to je nějaká domluva, kolik máme zaplatit, jestli 50% nebo je to jedno? Je to 5 000 euro zhruba a já bych prostě začala asi tak na 2 000, to je určitě adekvátní. Protože asi 1500 představovaly cestovní náhrady, které budou vlastně platit, ty budeme proplácet a polovinu zase z toho bych, nebo ten zbytek bych dala až potom, co nám ten film opravdu ukáže, dá do ruky a odsouhlasíme si ho. Takže já si myslím 2000-2500 max, no. Dobře, tak jo, tak to udělám. Tak jo. Tak fajn, mějte se. Mějte se hezky. Thank you.